Tak, dobrý den, pánové. Já mám tady před sebou zástupce investičního fondu Dopamin Investments a asi by bylo vhodné úvodem, abyste se představili, jestli vás můžu požádat. Tak dobrý den, tak já tedy začnu s dovolením, takže moje jméno je Jakub Helešic, jsem direktorem fondu Dopamin Investments a to je asi vlastně za mě všechno. Moje jméno je Tomáš Pacalt a jsem vlastně managing partner, takže mojí hlavní povinností je starat se o ty investice jako takové. Já jsem Roman a jsem taky managing partner jako Tomáš. Dobře, děkuji za představení vás jako osob. A jak jste se dostali vůbec k té digitální měně a k digitálním aktivům? Tak já to řeknu ze svého pohledu, potom kolegové, kteří jsou v tom déle než já, tak to poví za sebe. V podstatě tím, že jsem dříve působil v IT, v kybernetické bezpečnosti a studoval jsem ekonomiku, finance a trhy obecně mě vždycky zajímaly, tak jsem hledal vlastně příležitost, kam vhodně diverzifikovat část svého portfolia a v podstatě zaujal mě v první fázi Bitcoin a potom samozřejmě, když jsem viděl ty příležitosti, které ten trh přináší, tak jsem říkal, že by bylo určitě zajímavé tam nějakou část jako prostředků alokovat, ale narazil jsem vlastně na zásadní problém a to, že ten trh je velmi složitý, rychlý a pokud člověk dělá nějaký jiný biznis nebo se věnuje celkově něčemu jinému, tak je velmi těžké na tom trhu uspět. To znamená, šel jsem tou cestou, kdy jsem hledal opravdu jako odborníky, ke kterým bych mohl svěřit část svých prostředků a narazil jsem na to, že vlastně na ten trh, tím jak je ještě mladý, jak nově vznikající, nebo v té době byl stále ještě, tak bylo strašně složité najít někoho, řeknu, důvěryhodného, kdo ty věci dělá tak, jak se mají dělat, ke komu bych ty peníze mohl svěřit. Ono to bylo to období, vždycky člověk nebo zpravidla lidé nastupují do toho trhu v období bull marketu a v tom období je velmi těžké rozlišit mezi tím, kdo je kvalitní, kdo není kvalitní, protože každý dělá úžasné výsledky, když ten trh letí nahoru. A takže pro mě bylo důležité najít někoho, ke komu bych ty prostředky mohl svěřit, kdo má za sebou nějakou historii a kdo ty prostředky dokáže potom taky ochránit v období, kdy ostatní o ty peníze přijdou. A to se mi nepodařilo, to znamená, ta moje tím, řeknu, nějakým nastavením jako podnikatel jsem si řekl, hele, když tenhle problém mám já, tak ho asi bude mít víc lidí a bylo by fajn nabídnout jim nějaké řešení. A tam začala vlastně ta moje cesta, kdy jsem jednak se sám vzdělával v tom trhu, věnoval se mu a jednak jsem začal hledat vlastně partnery, s kterými bych mohl se pustit do tady toho projektu. A založit tedy fond, který pomáhá nejenom vám, ale i ostatním. Přesně tak. Takže začátky, ono totiž v tomhle odvětví, nebo jestli se může říkat vůbec finančnictví odvětví, ale asi ano, tak v téhle branži tak je velký progres, ale zároveň i rostou rizika, že jo? Ano, to určitě. Spousta rizik a spousta nebezpečí v tomhle světě asi se skrývá. Na ty rizika tak to je specialista Tomáš, takže ten by to je náš hlavní risk manažer. To znamená, ten k tomu asi poví víc. Tak nevím teďka, jak bych začal ze široka ohledně těch rizik, protože těch rizik na tom trhu digitálních aktiv je opravdu hodně. Ať už jsou to nějaké základní jako bezpečnostní rizika, kdy nějakým způsobem lidi nemají dostatečně zabezpečené nějaké přístupy do svých jakoby burzovních účtů nebo do svých peněženek a poté následně jakoby rizika ty samotná tržní jako volatility, kdy nějakým způsobem nejsou schopni ustát ty své emoce, které s nimi extrémně cloumají s tím, jak je ten trh velmi volatilní a jednu chvíli jsou nahoře, jednu chvíli dole, jednu chvíli se vyplavuje dopamin, jednu chvíli není. A potom samozřejmě ještě asi další velká rizika jsou různé nástrahy lidí, kteří hrajou nějakým způsobem proti nim a přišli si tam od nich de facto vzít peníze, říká se tomu, řekněme, cash grab, kdy vytvoří nějaké coiny, které nemají žádný smysl, ale marketingem dokážou ty lidi nalomit k tomu, že nějaký smysl mají, vytvoří v nich iluzi, že mají hodnotu a víceméně oni jim dají coiny výměnou za jejich peníze. To je taky jako špatně, to je taky jako velmi častá nástraha. No a potom už jsou to nějaký pokročilejší, řekněme, hacky, kdy nějakým způsobem jsou narušené nějaké smart kontrakty nebo věci takhle a to už bychom šli asi moc do hloubky a tam už se spálí i někdy zkušenější kusy. Ona totiž všeobecně asi teď mluvím jako like, jako člověk, který do toho světa nevidí, tak je všeobecně trošku obava z toho virtuálního světa, zvlášť finančního světa. Mění se to postupem doby? Zlepšuje se to povědomí lidí?
Nevím, myslím si, že ve světě obecně na západě tam to povědomí je lepší, nicméně u nás tady jakoby, řekněme ve střední Evropě a v Čechách pro naši smlouvu velká část jako kryptoprojektů, který tady nějakým způsobem vznikly, tak byly většinou jakoby podvody. Můžeme to připodobnit k té paralele, která tady byla třeba v 90. letech s podílovými fondy, kdy do lidí generace mých rodičů zažralo to třeba, že je to velmi špatný ten finanční trh a tady nově jako trh digitálních aktiv taky nějakým způsobem dostal tuhle nálepku a do jisté míry to všechno pramení z nedostatečného jakoby vzdělání a znalostí. Ty lidi většinou na to zanevřou a potom už jak se jednou spálí, tak se toho bojí. Takže jakoby je to pravděpodobně způsobeno tímhle taky. A hlavně taky to je jeden z důvodů, proč děláme tento podcast. Čo? Přesně tak. Pánové, jaký je váš investiční přístup v rámci fondu? Investiční přístup, řekněme, že naším cílem je být likvidní fond, který je primárně orientovan na long stranu, to znamená, je orientované nastaven na to, že ten trh bude růst a bude doručovat pravděpodobně nebo nejčastěji ten největší výnos ve chvíli, kdy ten trh bude rostoucí, tak aby jsme umožnili investorům, kteří nemají zkušenosti s tímto trhem, expozici do tohohle trhu, ať už prostřednictvím toho, že diverzifikují své jakoby finanční portfolio částečně do portfolia jakoby digitálních aktiv. Zároveň jim jsme schopni nějakým způsobem generovat nadvýnos pomocí tohohle trhu, který většinou je nějakým způsobem více volatilní a má často větší tendence růst než tradiční finanční trhy. Kdo všechno v dnešní době investuje? Dneska v podstatě by se dalo říct, že když se díváme takhle na to spektrum investorů tady v České republice, což asi je důležitý taky zmínit, že vlastně naším cílovým trhem není jako jenom Česká republika, primárně Česká republika, ale právě z pohledu nějaké struktury, kterou jsme vytvořili, tak vlastně rejzujeme peníze celosvětově. A těmi nejčastějšími investoři, tak v našem případě je to omezeno vlastně tou legislativou. Jsou to kvalifikovaní investoři, to znamená v našem případě minimální investice $100,000 a jsou to lidé, kteří mají nějakým způsobem portfolio, přemýšlí o tom, jak zvýšit jeho performance, hledají v podstatě nějaké jakoby alternativní způsoby, jak diverzifikovat do nějakých nekorelujících strategií a tím celkově jako zlepšit výkonnost toho svého portfolia. A potom jsou to samozřejmě instituce, fondy fondů a tady ti hráči, kteří nabízí potom zase svým investorům možnost, řekněme, diverzifikovat tady do toho segmentu digitálních aktiv. Myslíte si, že je vhodné v budoucnosti od těch klasických investic přejít právě k těm virtuálním, k těm tohoto typu, anebo je kombinovat? Co myslíte? Já bych asi neřekl nějakým způsobem razantně přejít nebo něco změnit a jít jenom tam, i když hodně mladých lidí, ať už moje generace, nebo už musím říct jako i mladší generace, lidem, kterým je okolo 20 let, tak často začínají jenom na trhu těch digitálních aktiv. Je to často z toho důvodu, že nevidí v současné době východisko, jak se dostat nějakým způsobem k lepšímu zhodnocení, k větším penězům, protože jsou nějakým způsobem zacyklení v tom, že nemovitosti tady v České republice jsou extrémně drahé a s klasickým jakoby vyděláváním a nebo hypotékou nejsou ani schopni na to dosáhnout, nebo často nejsou schopni ani dosáhnout na tu hypotéku. Takže se často uchylí k tomu, že v těch kryptonách si snaží najít nějaké asymetrické příležitosti a vydělat. Ale co se týče té generace, která už je starší a řekněme i zkušenější, tak ta většinou v České republice investuje například do nemovitostí a drží se jenom těch nemovitostí. Nicméně ta kryptoměnová složka, ať už bude 5 nebo 10% do budoucna v tom vašem portfoliu, tak může generovat nějakým způsobem signifikantní nadvýnos, který může to portfolio nějakým způsobem vylepšit tu jeho performance jako celku. Jo, takže řekněme, v Čechách klasický investor nejradši investuje do cihel. Máme tady, já nevím, 70, 80, 90% portfolia těch lidí jakoby je v nemovitostech, ať už je to nemovitost, ve které bydlí, nebo když si kupuje nějaké další investiční byty, ale ty investoři třeba na západě, kteří jsou nějakým způsobem sofistikovanější,
tak třeba to jejich složení, to portfolia je, dejme tomu 50, 60, 70% v akciových fondech nebo v akciových investicích. Potom tam je třeba 10-15% nemovitostí a nějakých dalších 10-15% třeba často můžou právě tvořit nějaké digitální aktiva nebo nějaké alternativní investiční příležitosti, kam se právě ty digitální aktiva řadí. Takže jakoby doufám, že i ten trend bude se postupně nastolovat tady v Čechách a aby nějakým způsobem ty portfolia byly nastavená tak proto, aby jsme byli schopni tady, nebo investoři v Čechách tady byli schopni performovat podobně jakoby na tom západě a mohlo to tady jakoby skvétat, co se týče tohle kapitálového trhu. A co bych ještě řekl je, že dřív bylo takové dogma nebo takové klasické rozložení portfolia 60/40, 60 akcie, 40% dluhopisy. To se v posledních letech poměrně dost jakoby vyvíjí a mění. Od těch dluhopisů se právě postupně hodně ustupovalo tím, jak jsme měli dřív období nízkých úrokových sazeb, tak tam se nedal jakoby nějakým způsobem vůbec vytvořit nějaký výnos, anebo naopak si hodně investorů uvědomilo, že v období velké inflace nejsou ani schopni s tímhle nastavením portfolia téměř jakoby ochránit ty své peníze před inflací. Větší investiční manažery to vede k tomu, že se snaží diverzifikovat a postupně začleňovat i tyhle agresivní složky na úkor těch dluhopisů, protože jinak nejste schopni ani uchránit tu vaši kupní sílu peněz, když to tak řeknu. Takže to je ta budoucnost v tomhle. Já jsem někde četl nějakou studii a samozřejmě teď jsem vzpomněl na zdroje, nevím, jestli je úplně věrohodná, ale že nějaké 1% nejbohatších lidí má přes 60% svých investic právě v alternativních investicích. Tím samozřejmě není myšleno, že by to měli mít jako v digitálních aktivech pouze, ale jsou to různé příležitosti jako private credit, investice do private equity a tady do těch oblastí, kde vlastně vidí, že už ty klasické, jakoby tady, jak zmínil Tomáš, řekneme kombinace dluhopisového akciového portfolia, že vzhledem k tomu, co se na tom trhu děje, tak nedoručuje takové výsledky. Jo, protože to vidíme jakoby v reálu tak, že akciový index S&P roste třeba dejme tomu v průměru 5 až 10% per annum ročně. A nicméně, když se podíváte na to, jakým způsobem skutečně ztrácí ty peníze kupní sílu, tak to téměř jako kopíruje, nebo se to liší o plus minus 1-3%. Takže vy sice vidíte, jak vaše akciový portfolio, které je založeno na investicích do indexu S&P třeba, což jako je správně, jakoby globálně řečeno, tak si říkáte, roste mi to, ale v reálu jako chráníte tu svoji jakoby investici před ztrátou kupní síly, ale žádný dodatečný výnos tam nějakým způsobem velmi nedodáváte. Proto v posledních letech začaly poměrně být nějakým způsobem známé a oblíbené i investice do těch private equity, protože ty investoři už jdou jakoby o step níž a začínají vybírat ty firmy dřív, když jsou jakoby z menší valuací, nejsou třeba ještě zalistované na burze, ale už to jsou nějakým způsobem firmy, které generují revenue a nějaké výnosy, takže tam postupně jakoby se hodně velká část investorů pro ten nadvýnos schýbá, protože tam už ty výnosy se pohybují třeba okolo 20% per annum. Takže když půjdeme od začátku, abychom měli my, kdo se na vaši společnost koukáme zvenčí, abychom měli představu, investor vám svěří peníze a vy potom s nimi spekulujete, přemýšlíte, kam je vložit, kam je nevložit, kde je to riziko větší, kde je menší, je to tak? Dalo by se to tak říct. My ty peníze obdržíme, snažíme se nějakým způsobem alokovat do trhu, když je vhodná doba a doručit nějaký výnos na těch aktivech. Snažíme se sledovat aktuální trendy vývoje v tom trhu, manažovat riziko, takže zároveň musíme sledovat i celkovou makroekonomickou situaci a situaci obecně na finančních trzích, aby jsme předešli a minimalizovali nějaká rizika, která tam můžou vzniknout. Ale zároveň ve chvíli, kdy jsme, řekněme, risk on, to znamená, kdy hodnota nebo cena peněz postupně klesá, to znamená, klesají úrokové sazby, je lepší dostupnost kapitálu, roste likvidita na trhu, tak aby jsme v tu chvíli byli schopni reagovat a taky vlastně riskovat společně s tím, nějakým způsobem generovat ten větší výnos, než je ten průměr. Do jaké míry ve vaší činnosti funguje nebo nefunguje náhoda? Nebo ne spíš náhoda, nebo spíš štěstí vaší volby? To spíš bych to nazval možná pravděpodobnost. Pravděpodobnosti. Samozřejmě, že asi ta práce s těmi pravděpodobnostmi je tou klíčovou
jako rolí vlastně kolegů v tom fondu a tou hlavní, řekněme, tím hlavním rozdílem pro toho našeho investora, pokud chce diversifikovat do toho trhu, oproti tomu, když by se rozhodl, řekněme, sám si tam něco nakoupit, tak je právě to, že dokážeme pracovat s těmi pravděpodobnosti, eliminovat ta rizika a doručovat nějaký, jako dalo by se říct, nadstandardní výnos a zároveň v těch chvílích, kdy pravděpodobně, nebo kdy ten trh propadá, to znamená pravděpodobně by ten investor přišel o velkou část svých prostředků, tak v tu chvíli přichází ty naše, jakoby, řekněme, procesy nastaveny tak, aby jsme ten kapitál co nejlépe ochránili. Jaké jsou, myslíte, největší benefity těchto investic? Jaká je největší výhoda? Největší výhoda té investice je, tam asi za sebe bych řekl jednoznačně ta performance, pokud člověk je schopný jakoby zvládnout tu volatilitu, protože ta volatilita je vyšší než na standardních trzích a řada investorů, zvlášť tady u nás, jsou jako velmi proti volatilitě, řekněme, tak ten dlouhodobý růst toho trhu je jakoby daleko větší než asi většiny srovnatelných jako příležitostí na tom trhu, přičemž pořád se bavíme o tom, že jsme na začátku, že ten trh je velmi malý, to znamená i relativně řeknu teď na měřítka, jako jsme z světového finančního trhu, tak relativně malý kapitál dokáže dělat jakoby obrovské pohyby tady v tom trhu, to znamená pořád je to nová zajímavá příležitost a díky té naší expertíze věříme, že pro ty naše investory v rámci té diverzifikace by to měla být jako velmi zajímavá volba. Já bych řekl, že mezi ty hlavní benefity se může řadit vaše mentální zdraví, který si dokážete ochránit tím, že budete investovat do fondu a nebudete se snažit v tom trhu nějakým způsobem sám něco vytvořit. A potom často ochrana před nějakým obrovským selháním a ztrátou téměř jakoby 100% vašeho kapitálu, protože většinou, když se dívám teďka, tak ten trh už je nějakým způsobem nastavený, dejme tomu celý rok nebo poslední 2 roky víceméně spíš v růstové fázi, ale pořád nejsme v nějaké manické fázi. To znamená, já když se bavím s investory okolo sebe, kteří jsou jako mimo moji bublinu, včera jsem byl třeba s investory, kteří jako exitovali velký private equity fond a říkal mi krypto, co to je, to ještě existuje. A to je právě to, že vy jako běžný investor do toho trhu přijdete ve chvíli, kdy je nejvíc přehřátej a kdy už je jako de facto úplně pozdě. A to je další věc, že jako když to svěříte nějakým způsobem nám do správy, tak tohle se vám určitě nestane, protože my jsme v tom jakoby nepřetržitě 6 let a víme, kdy nějakým způsobem už je jako není vhodná chvíle a je lepší držet se zpátky, i když třeba většina lidí nějakým způsobem bude mít strach, že jim něco uteče, budeme takzvaně FOMO a bude se nutit nebo bude fakt trvat na tom, aby do toho trhu skočila, ale to jakoby my už si v tu chvíli jako moc nedovolíme. Ale běžný investor, ať už je to i zkušený investor z finančních trhů, nebo ať už je to investor, který nějakým způsobem nemá zkušenost téměř s ničím, tak tohle většinou vždycky semele a bude ho to stát zbytečně hodně peněz. Ten trh je vlastně furt dost neefektivní a vlastně jde z extrému do extrému, dejme tomu, vlastně ze stavu extrémní přeprodanosti do stavu extrémní překoupenosti a vlastně ty investoři tam, jak říkal Tomáš, skáčou právě většinou až v tom stavu té extrémní překoupenosti, takže vlastně my jsme tady taky od toho, aby jsme tohle zvládli nějak jako korigovat a umíme se v tom pohybovat. Když je to někdy opravdu těžký, protože v těch stavech té extrémní překoupenosti je na vás vyvíjený často i tlak ze strany těch investorů, že byste měli doručovat větší výnosy, že ty výnosy jsou malý, proč nemáte výnosy jakoby třeba velké jako nejlíp performující aktivum. Zároveň na druhou stranu, když ten trh je dole, tak jste zase pod tlakem, proč to tak padá, proč jste něco neprodali předtím a jakoby ten pohled do zpětného zrcátka, to je vždycky každý zpětně chytrej. Ale v tomhle stavu, kdy už ten trh je dole, tak už se vám třeba zase neozývají ty lidi, kteří nějakým způsobem si sami mysleli, že jsou geniální, když někde velmi riskovali a byli ve výnosech před ty už v tu chvíli, jakoby ty peníze nemají, ty o ně přišli. Takže je těžký jakoby i v tomhle ohledu ustát to mentálně a nenechat ze sebou mávat, protože to sám vidím jakoby na práci s investorama, že se to velmi často objevuje, tyhle, řekněme, myšlenkové vzorce, posuny. No tak ono u běžných investic je radou to,
nepodléhat nějakým propadům a držet dlouhodobé vklady, že jo? Vydržet v podstatě ty propady. U vás to funguje stejně? Vzhledem k té volatilitě toho trhu a že se s něj snažíme dostat maximum, tak to tak úplně nefunguje u 99% těch digitálních aktiv. Můžeme říct, že tohle by mohlo fungovat třeba u Bitcoinu a nějakých třeba 2 dalších větších digitálních aktiv, ale jinak jakoby se tímhle opravdu nedá řídit, protože většinou to, co trenduje jako v cyklu 4 let, nebo nás bylo předtím jako cool, teďka už zase to moc cool není, tak to třeba extrémně roste v porovnání s ostatními těmi digitálními aktivy, ale potom to upadne naprosto do zapomnění a většinou se takhle prodržíte ke ztrátě 90 nebo minus 99,99%, což je taky velmi častá cifra ztráty, kterou jsem si párkrát zažil u nějakých digitálních aktiv, takže právě třeba být poměrně operativní. Já možná k tomu doplním, když člověk retrospektivně se na to podívá, tak je to jako velmi jednoduše nějak tahle ta myšlenka ověřitelná tím, že vlastně existuje nějaká tabulka z digitálních aktiv podle market capu, to znamená podle té tržní valuace. Když se podíváte, jak vypadala před 6 lety, jak vypadala před 3 lety, jak vypadá dnes, tak de facto je to úplně jiný seznam. Samozřejmě vévodí mu Bitcoin, ten má tu svoji pozici, řekl bych, asi neotřesitelnou v tuto chvíli. A ty ostatní je to opravdu o té aktivní správě a o tom, že kolegové to musí sledovat, řekl bych, téměř 24/7 a sledovat ty jednotlivé trendy, technologie, jejich vývoj a opravdu aktivně pracovat s těmi aktivy, tak aby jsme dokázali doručovat ty výsledky, které naši investoři očekávají. Jak jste mluvil o tom velikém propadu, 99%, celých 9, je možný se z toho propadu ještě vlastně v tom světě dostat nahoru, nebo už je prohraná mise? Z 99,9% už ne. Už je to konec. Jakmile se tohle jednou stane, tak ta cena se možná z toho odrazí o 100-200%, ale pro vás to bude znamenat, že budete minus 97% a ne minus 99%. Já jsem si to myslel, že jsem to chtěl jenom takže tam už je hotovo. Další věc je, že po té cestě dolů máte tam nad sebou obrovské množství investorů, které to jako koupilo po té cestě dolů a drží to taky v obrovské ztrátě jako vy. A ve chvíli, kdy to aktivum začne nějakým způsobem jít nahoru, tak to budou prodávat a budou tvořit extrémní tlak pro to, aby ten token, řekněme, to aktivum nešlo nahoru. Takže tam už je konec a většinou právě už se děje to, že vznikají zase nové tokeny, kam jako lidi investují, kteří mají, řekněme, říká se tomu fresh chart, to znamená čistý graf, kde jako nevidíte ten propad, začíná to na novo a lidi zase nějakým způsobem spekulují na novo. Ale jsou aktiva, které odepsali jako 85%, a zvládnuli se jako dostat zpátky v podstatě, no. Ale těch 99,99 to už je moc. Tam ještě možná pro ten kontext, tak bavíme se teďka jakoby o jednom tokenu, o jednom projektu, který takhle když propadne, ale zase je důležitý zmínit si myslím z pohledu té volatility, že pokud v tomhle trhu odepíšete, nevím, řeknu teď 50%, tak je jako velmi jednoduchý, nebo nechci říct velmi jednoduchý, ale není problém dostat se zpátky, že ono často jako je potřeba vždycky vedle sebe stavět samozřejmě ty ztráty a ty výnosy. To znamená, když řekněme, my jsme měli to nejhorší období, tak to byl taky pro tradiční finance jako brutální propad, kolik 20? Minus 27%. Minus 27%, no. Takže když řeknete investorům, jako za poslední období jste ztratili 27%, no tak kteří jsou z těch tradičních trhů, tak je to pro ně pro boha. No ale musíte druhým dechem dodat, dobře, ale za minulé to bylo plus 150, takže pořád jste jako v normě. Pořád jste v normě, pořád máte vysoce nadstandardní výnos oproti jako jakýmukoliv jinému aktivu. Takže jak říkám, je potřeba trošku tohleto chápat a rozumět tomu, jak ten trh funguje a jak je volatilní a to je jako možná trošku vulgárně jako se z toho neposrat. Tak. Já jsem k tomu chtěl ještě dodat, ty jsi vlastně zmiňoval ta ztráta minus 40-50%, řekněme, že je často i jako běžná, pokud máte 100% toho kapitálu alokovaných do toho trhu, to není moc jako problém tohle udělat, stačí, aby začala někde válka nebo vyletěly rakety a už jste minus 25% a pak se ještě přidá jedna horší zpráva a už jste tam, o čem se bavíme. Nicméně
pokud už nějakým způsobem operujete s větším kapitálem, ať už vy jako individuál nebo ten fond, tak je často pro to jednotlivce spíš jako mentálně náročný to přestát a dokázat to dostat nazpátek nahoru. Takže bych se primárně snažil vyhýbat ztrátám větším než jako minus 50%, protože potom už je to i pro tu hlavu velmi těžký jako ustát. Často říká se tomu PSDT, myslím si, že to je posttraumatický syndrom, který jakoby vám v tuhle chvíli vznikne, když se vám stane nějaký takovýhle velký propad. Většinou peníze, když vyděláváte, tak ten dopamin se vám vyplavuje jakoby lehce, ale když ztrácíte, jak to bolí trojnásobně víc. A pak je právě těžký, že už jako těm věcem nevěříte, bojíte se riskovat a ve chvíli, kdybyste měli třeba riskovat úplně nejvíc, a to vám potom velmi komplikuje tu cestu nazpátek. Už vám chybí sebevědomí. Tak, přesně tak. Jakým způsobem analyzujete trh? Protože těch informací je spousta a musíte mít přehled. Jak probíhá ta analýza? Analýza se dělí na 2 typy v podstatě, fundamentální a technická. My si řídíme spíš to fundamentální, nebo já aspoň. A vlastně ve fondu to děláme tak, že já říkám jakoby co, kterou věc koupíme, a Tomáš říká spíš jako kdy. Takže Tomáš dělá spíš tu technickou, ale ve smyslu ne jako čárek jako na graf, ale spíš nějaký jako futures market data a takhle, asi vám o tom Tomáš jako řekne víc. A co se týče mě, tak je to primárně jako analýza těch projektů, ať už on-chain nebo jejich tokenomika, pitch deck, to jestli jsou jako trendy, sítě a tak. Ano, no. Potom je tam ten sentiment, když sledujeme nějakým způsobem sociální sítě, který od roku 2020, kdy jako byl covid a vznikly akcie jako GameStop a podobné, tak hrají větší a větší roli a zároveň to taky souvisí s tím, že nám přichází generace na trh, která už nějakým způsobem je taky aktivní finančně a má trošku jiné zvyklosti předávání si a získávání informací než ta předchozí. Tam právě je hodně důležitý sledovat ten sentiment a ty sociální sítě a vnímat to, co si ty lidi myslí, to, o čem jsou přesvědčení, jaká je ta komunita za tou danou třeba za tím daným digitálním aktivem. Ta další věc v té naší analýze, to už je nějakým způsobem sledování těch technických dat ohledně těch samotných tokenů, kdy já třeba jdu už víc do hloubky, co se týče toho samotného trhu, sledujeme, jak se to obchoduje, jaké jsou tam, dejme tomu, jak hluboký je ten market, to znamená, jak rychle to můžete prodat, jak rychle to můžete nakoupit, jaká je tam kvalita těch market makerů a podobně. To nám vlastně pomůže jako fondu nějakým způsobem vstupovat do větších pozic, protože jedna věc je, když vstupujete ze $100-500 a můžete to okamžitě jedním kliknutím prodat a další věc je, když vstupujete ze stovkami $1000 nebo miliony dolarů do nějakého aktiva a víte, že ho třeba budete muset někdy prodat a zjišťujete si, co by to mohlo obnášet a tak. Ještě možná k tomu doplním, že samozřejmě i tím, jak kolegové dlouho působí na tom trhu, tak chodíme opravdu do hloubky v tom, že jsme navázaní na spoustu komunit, máme nějakou analytickou platformu, na základě které jsme schopni číst právě, jak Roman zmiňoval, ty on-chain data a sledovat i třeba ty peněženky, jako komu patří, co kupují a kde máme nějaký support těch velkých peněz. A potom také to, že v rámci těch komunit a toho, že kolegové se účastí celé řady těch konferencí, tak máme často i kontakty přímo do těch týmů, to znamená, ověřujeme si některé informace, víme třeba, že přijde nějaký update, můžeme toho využít, že když víme dopředu nějakou informaci, tak samozřejmě dokážeme to aktivum nakoupit dřív, než se to rozkřikne, řekněme. Já tedy nepřímo, ale teď malinko to posunu tu diskuzi, já nepřímo, protože já jsem se ještě do tohoto vstupu do těchto investic nepustil, ale kolegové, kteří se do toho pustili, tak několikrát se setkali s tím, že jim ta měna byla odcizená, ta investice, nebo se prostě ztratila někde v prostoru. Jak chráníte vy vaše klienty? Tady těch příběhů to potom možná něco ještě zmíníme v rámci tady rozhovoru, že nacházíme spoustu lidí se na nás obrací bohužel někdy pozdě s tím, že do něčeho investovali a že ty peníze tam prostě nejsou. Teď, když to vezmu z pohledu toho našeho fondu, tak tím, že když vezmu
ta systémová rizika, tak ty se snažíme maximálně eliminovat, ať už tím, že samozřejmě kolegové, hlavně Roman, mají i technický vhled do těch projektů, dokážeme číst různá data přímo on-chain, to znamená víme, kde ty peníze reálně jsou, ale z pohledu nastavení vnitřních procesů u nás máme velmi jako sofistikované, řekněme, procesy, které chrání ty prostředky a máme tam řadu bezpečnostních jakoby prvků a to je taky vlastně jedna z věcí, které jsme nezmínili, že ta ochrana těch prostředků má taky nějakou svoji nákladovost relativně vysokou, pokud to chcete dělat na nějaké úrovni a nastavení těchto procesů i vlastně nastavení celé té struktury v rámci toho regulovaného fondu tak zajišťuje jakoby maximální bezpečnost z pohledu toho, že já nevím, jak to teďka popsat jako úplně, aby to bylo jednoduše pochopitelné. Když řeknu, vy jako jednotlivec, když se rozhodnete investovat, nakupovat ty digitální aktiva, máte dvě možnosti. Buď si je nakupujete vlastně on-chain nebo na centralizované burze. Ta burza záleží teď, kterou vyberete, ale vlastně jako není regulovaná, vlastně to není burza, je to nějaká směnárna a vy musíte věřit, že ty peníze, které jste tam dal, že tam budou. Což vys případ třeba burzy FTX, která ačkoliv byla obrovská, investovali do ní jako obrovští investoři v Americe a tak dál, tak všichni víme, jak dopadla. Skončila, peníze teď snad nějaké vyplatí zpětně. To znamená, máte tady riziko té burzy, takže to je jedno, které musíme eliminovat. Druhé, pokud to budete obchodovat on-chain, to znamená mít svoji vlastní peněženku, tak teď budete to mít zajištěno, budete k tomu mít i nějaké to zařízení formu nějaké té hardware wallet a teď je otázka, ztratíte to, nestratíte, neuděláte nějakou chybu při převodech, nezadáte někde jakoby špatně při převodu adresu peněženky nebo špatný chain, protože v tu chvíli se taky může stát, že vlastně když ty peníze pošlete špatně, tak to není jak v bance, že zavoláte a řeknete, já jsem tady zadal špatně prostě příkaz, ty peníze prostě zmizí, protože na jednu stranu ta svoboda toho jakoby on-chain práce nebo to, co přinesl Bitcoin, že jste vlastně svým vlastním správcem těch aktiv a nikdo vám je nemůže vzít a jenom na základě nějakých 20 nebo 12 slov, které si zapamatujete, tak kdekoliv na světě se k těm penězům dostanete, tak je zase vykoupená na druhé straně tím, že máte i tu odpovědnost za všechny ty svoje prostředky a musíte se o ně jako velmi, velmi dobře jako starat a vědět, co děláte, když s tím pracujete. Takže možná jsem se do toho teď trošku zamotal, že ale vlastně ty rizika nesete vy sám. Když vložíte peníze do banky a banka udělá chybu, tak rizika nese banka, že jo? U nás vlastně, když je vložíte k nám, tak samozřejmě my veškerá tahle ta rizika jako v rámci vnitřních procesů a systémů, které máme, ať už je to nějaké custody řešení, ať už je to, že máme x burz, nenecháváme na nich ty prostředky, rebalancujeme, sledujeme on-chain data, to znamená v případě, když třeba bylo FTX, tak na on-chain datech vlastně vy dokážete dopředu identifikovat, že z té burzy třeba odchází nějaké větší množství prostředků, které v tu chvíli, pokud jako identifikujete, že je jako opravdu výrazně nad nějakým průměrem, tak už se rozbliká kontrolka a ty peníze stahujeme, dokud jdou ještě stahovat, protože pak se taky může stát, že ta burza prostě dojde i likvidita a že nějaká část a nedostanete. No, takže. Já bych jenom, Kubo, často zmiňuješ slovo on-chain a nevím, jestli všichni budou chápat, co to znamená. Můžeš to víc přiblížit? No, tak jak to teď přiblížit jako... Nebo Roman, jestli to může víc vysvětlit, co si představit pod pojmem on-chain, který často zmiňujeme. Tak pod pojmem on-chain si můžeme představit vlastně to, že vlastně ty digitální aktiva se dají obchodovat přímo na síti, dejme tomu, a člověk, který je chce obchodovat, tak buď může jít tou cestou, kdy si udělá Binance, Bybit nebo takhle nějakou centralizovanou burzu a tam je obchoduje, anebo právě může jít tou cestou, že si udělá peněženku, tam si pošle peníze a může obchodovat jak on-chain. On-chain znamená to, že bude používat, dejme tomu, nějaký ten blockchain, na kterým ty transakce běží, což je, dejme tomu, nějaká decentralizovaná síť. Jeden z těch prvních a nejbezpečnějších blockchainů, asi navždy nejbezpečnějších, bude Bitcoin. V okolo roku 2020-2019 možná už začínají vznikat takzvané decentralizované burzy, kde jste pomocí nějakých smart kontraktů mohli mezi sebou vyměňovat si určitá digitální aktiva. Dneska už je možné jakoby tam dělat i sofistikovanější transakce a fungovalo to tak, že vlastně ta transakce se zapíše do blockchainu, ta vaše výměna,
a tím pádem je nějakým způsobem neměnná a nepotřebujete k tomu žádnou třetí stranu, která to mezi vámi bude nějak dělat settlement té transakce, ale vy si to tam uděláte mezi sebou pomocí těch smart kontraktů právě na té síti. A tomu se říká jako on-chain. Teď jsem taky marně hledal pro settlement, český slovo pro vypořádání. Jo, ale vlastně, jestli to tak jako chápu dobře, tak je to ten způsob přímého obchodování, že jo? Asi on-chain. Přímého obchodování jako řekněme peer-to-peer. Bez prostředníka. Jo, bez prostředníka. No tak podvědomě jsem to pochopil správně, ale vy jste mi to teď vyložili. A vy jste sliboval nějaké konkrétní případy? Těch ztrát a krádeží? Jo, to by možná řekl Roman, že z pohledu, když jsme se bavili, jak nás tehdy oslovoval ten jeden investor, který investoval peníze do nějakého domnělého fondu, nebo ono spoustu lidí se prezentuje tak, že má fond, nebo vložte mi peníze do správy, ale jsou to často jako jednotlivci, kteří cestují někde po světě, nebo jsou téměř nedohledatelní a nechají si právě jenom na nějakou on-chain peněženku, která není spojená s jejich identifikačními údaji poslat peníze a pak slibují nějaké jako nadvýnosy s tím, že právě byl takový jeden případ, kdy člověk takto poslal peníze nějakému traderovi nebo obchodníkovi a ten mu sliboval, že vlastně mu dělá ty výnosy a že ty výnosy mu bude posílat přímo na ETH, Ethereová síť, a stalo se to, že mu je tam posílal právě to USDT, což je stablecoin, ale posílal mu je ne na ETH síti, ale na testnetu, to je testovací síť ETH, kde si každý může udělat, kolik chce těch tokenů, takže mu vlastně posílal jenom testovací coiny vlastně, který nebyly platné. Ano, v podstatě. Ale ten neznalý investor si myslel, že to normálně peníze. A vědomě to dělal. Takže to byl podvod. To byl podvod, nevědomě to ani nejde. To nejde, no. Jo, jasně. To znamená jako takové zajímavé, že on vlastně, když to vezmu teď z pohledu toho lajka, investora, tak poslal peníze a ten člověk mu řekl, tak tady máš aplikaci, peněženku, tam se dívej, on se tam díval a teď mu koukal, jak mu tam přibývají ty dolary prostě. A tak byl šťastný a doporučoval ho dál a navyšoval investici a pak chtěl vybrat jednou, protože ono ještě to je taková, že ten princip toho letadla funguje vždycky, když víte, jak to roste, tak samozřejmě přidáte další peníze, že ne, proč vybírat, když to tak roste. Takže došel do fáze, kdy chtěl ty peníze vybrat, no a v tu chvíli vlastně zjistil, mě nejdou vybrat, jak to, proč to nejde, že? Tak se obrátil tady na kolegu a ten potom musel velmi důkladně jako pátrat, co se stalo, protože to opravdu byl jako sofistikovaný podvod, ale došli jsme do toho, že ty peníze tam prostě nejsou. No. Když se bavíme o tom vybírání, vlastně když probíhá ten obchod a ta etapa končí, tak jakým způsobem si to investor může vybrat? Jenom vy mu převedete peníze potom do běžné měny, nebo jak to chodí? Jo, tahle cesta, to je něco, co bereme na sebe my, tohle řekněme v tuhle chvíli možná trošku martyrium těch převodů a transakcí, ale u nás je to velmi jednoduché, tím, že jsme plně regulovaný fond, tak vlastně s bankami a se všemi institucemi jsme vlastně jako můžeme zcela otevřeně komunikovat, máme všechny ty procesy vnitřní nastavené z pohledu ochrany proti praní špinavých peněz, identifikace zákazníka a tak dál, tak na stejné úrovni jako vlastně bankovní instituce. Takže ve chvíli, kdy nám chce investor poslat peníze, tak je pošle k nám na bankovní účet, my potom je transferujeme do těch stablecoinů, to znamená do těch dolarů virtuálních a s těmi potom obchodujeme. Ve chvíli, kdy investor chce vybrat ty prostředky, tak vlastně požádá o výběr a my mu pošleme tu odpovídající částku vlastně zase zpátky na bankovní účet. Zase proběhne ten přesun do té původní měny. Ano, přesně tak. Jakými výsledky nebo co byste si dali do portfolia? Jaké nejlepší obchody se vám podařily? Můžete se něčím pochlubit? V loňském roce se nám nejvíce povedlo nějakým způsobem predikovat nárůst Solany, kdy jsme vstupovali do pozic, nebo více se o ní zajímali okolo cen 20 až 25 dolarů a během toho roku se Solana dostala téměř až na $200, takže to byla asi jako jedna z takových, řekněme, poměrově riziko ku výnosu asi nejlepších sázek našich. Potom tam byla asi spousta dalších jako menších individuálních sázek, jako byl aktivum ACX, Across Protocol, když jsme nějakým způsobem se nám povedlo stoupit tím, že jsme viděli on-chain data právě a viděli jsme, že to nakupují nějakým způsobem zase sofistikovanější valetky, ke kterým jsme se přidali, nebo sofistikovanější investoři. A tam se povedlo udělat zhodnocení 10násobek. Takže to je třeba takový jako
pick z těch povedenějších investic. Samozřejmě fond není na 10násobku, protože zase řídíme riziko a kupujeme jenom část toho portfolia, samozřejmě jenom třeba často ty alokace závisí na tom, jak chceme být moc agresivní, ale u těch menších tokenů to není třeba víc než 5%, někdy maximálně 10%, když jejich hodnota naroste, ale i tak jako z hlediska jako tradičního jako benchmarku těch výnosů investic je to furt jako nadstandardní. I přitom, pokud tam nejdete s velkou částí portfolia jako nějaký rizikově orientovaný investor. Jak se říká degen u nás. Máte nějaký konkrétnější vhled do budoucnosti? Jestli dokážete předpovědět, co se asi tak v tomhle světě bude dít? To je asi nejtěžší otázka dneska tady. Řekněme, že jsme schopni nějakým způsobem tušit, co se bude dít v příštím jakoby týdnu, měsíci někdy s určitou jako pravděpodobností to predikovat, protože vidíme, co se děje. Nicméně často do těchto predikcí vám mohou hodit vidle právě jako říká se těm událostem černé labutě, jsou jako naprosto jako neočekávané události, které si nikdo nevymyslí, různá buď geopolitická rizika nebo rizika na finančních trzích. Ty můžou naprosto zhatit tyhle vaše predikce a v tu chvíli se ty predikce stanou naprosto jako nesmyslnými zpětně. Bohužel to je jako riziko těch predikcí a to je to, že vy musíte často reagovat na ty situace promptně. Teď to byl konkrétní pohyb těch financí, že jo, o kterém jsme mluvili, ale já spíš myslím trend těch virtuálních investic do budoucna. Ten trend je poměrně zřejmý, zase můžeme jít k tomu západnímu světu, tedy USA, kde je ten finanční trh nejvíc rozvinutý. Někdy v únoru tohoto roku byl poprvé po 5 letech čekání nebo 4 letech čekání zalistované bitcoinové ETF, což je vlastně Exchange Traded Fund. To v překladu znamená jakoby fond, do kterého můžou dávat investoři klasicky peníze ze svých jako investičních účtů nebo bankovních účtů a ten za ně nakupuje bitcoiny. A tohle je obrovský průlom, protože právě vznik těchto ETF umožnil to, že už ty bitcoiny nakupují i penzijní fondy v Americe, různé jakoby family offices, velké investiční banky a podobně. A to je naprosto nepopiratelný fakt, kdy vidíme, že ty přílivy těch peněz, ať už třeba navážeme na poslední týdny, tak jsou jakoby ve stovkách milionů dolarů denně. Takže ten trend je v tomhle poměrně zřejmý a postupně se od těch jednotlivců individuálů ty bitcoiny přesouvají k těmhle větším fondům, který nějakým způsobem je tam drží, ať už za účelem právě snížení těch korelačních koeficientů a diversifikace rizika v jejich portfolií, mají proto jako specifický účel. Takže tam je právě jasný ten trend. Pomocí tohohle můžeme identifikovat, že tenhle trh tady s náma určitě bude a nikam nezmizí, protože největší nákupčí vlastně těchto bitcoinů je ETF, které založila investiční skupina BlackRock, která je vlastně největší investiční skupinou na světě a druhý největší nákupčí je investiční skupina jakoby Fidelity, nebo přes Fidelity ETF, což je jako další jedna ze 3 nebo 4 největších investičních skupin na světě. Takže ten trend je tady poměrně jasný a i hlavně jako CEO té investiční skupiny BlackRock jasně říká, že Bitcoin by měl tvořit třeba 5 až 10% portfolia klasického investora, takže tam asi tyhle data, nepotřebujeme se s někým dohadovat, ale tyhle data jsou jako jasně vypovídající o tom, co se může asi dít. Mě právě zaujalo, jak jsme se bavili na začátku, ty zmínil tu včerejší schůzku s investory, kteří řekli, že vlastně krypto, jestli vůbec existuje a my jak jsme vlastně v té bublině a sledujeme to a vidíme ten posun nejenom teďka, řekněme v těch technologiích, protože pořád jsme na začátku a pořád se hledají ty use casey a cesty, jak tu technologii využít v dalších segmentech, než je třeba ten Bitcoin, takže dneska bych to za sebe osobně teda rozdělil na možná takové jako dva světy. Jeden svět je dnes Bitcoin a druhý je všechno ostatní. Spoustu těch lidí potom sklouzává k tomu Bitcoin maximalismu a už jdou jenom do Bitcoinu, což se jim nedivím, protože sledovat ty ostatní trendy, vývoj, neustále čelit jakoby těm výzvám, který ten trh přináší, tak je obrovsky náročný a jak jako časově, mentálně potom dává pro spoustu lidí smysl jako říci, jo, to je ten Bitcoin, a který, jak Tom zmínil už dneska, je vlastně jako potvrzený v
včera nám, myslím, udělal all time high, je to tak? Překonal včera, nebo ještě ne? Ještě ne. V korunách jo. V korunách, v dolarech ještě ne. No, takže dneska, což je zase takový jako zajímavý trend, že se bavíme o tom, že tady investoři zmiňují, že vlastně krypto a Bitcoin to ještě vůbec existuje a na druhé straně vidíme, že to nakupují největší investiční společnosti světa, penzijní fondy, dokonce i státy, některé do svých rezerv ve Spojených státech a cena, i když dnes o tom nikdo v uvozovkách nemluví a neví, tak je vlastně téměř na svém historickém maximu někde 74 tisíc, to zavřelo, 73 tisíc dolarů za jeden Bitcoin, takže. Ale to asi nemusíme nějak rozebírat do podrobnosti, protože až tohle vyjde, tak můžeme. Tak se to zase takže to bude jinde. já třeba žiju úplně ve středověku, já si myslím, že já jsem žil v domnění, že existují jenom Bitcoiny. Tak já vůbec jako nic jinou měnu neznám virtuálně. Ale tak tady zase je dobrý, že zmiňujete tu měnu, protože ono v podstatě jako zástupce té virtuální měny bych řekl, že asi jediný jako legitimní asi bude ten Bitcoin, nebo jak vy se na to díváte, jestli mě doplníte nebo budete oponovat. No, je to tak v podstatě, jako ještě stablecoin v podstatě, no, jinak tady nic jiného není a vlastně ty ostatní věci, tak to jsou decentralizované sítě, jako Ethereum, Solana, BNB, Swiss, je spoustu a vlastně ty sítě slouží k tomu, že si v tom každý může udělat svůj token a ten token může dál využívat, ať už jako akci v úzovkách, nebo jakýmkoliv jiným způsobem. Což ještě zajímavý, vlastně Roman, že zmiňoval ty stablecoiny, tak ještě taková zajímavost, že vlastně teďka se do žebříčku nejbohatších lidí světa dostal vlastně zakladatel Tethru a je to jedna asi z nejefektivnějších firm na světě, protože v poměru toho, kolik mají zaměstnanců, jaký generují každý rok výnos, tak jsou úplně, já nevím, kolik mají do 70 lidí, nebo? No já jsem čet plus minus, že tam dělá 60 lidí a za první kvartál byl zisk 6 miliard USD, myslím, ale je to taky plus minus. Ten pán se jmenuje Paolo Adroino, nebo tak nějak, myslím. Je to vlastně, nevím, jestli víc připodobňovat, je to ten stablecoin nebo tak, je to nějakým způsobem coin, který už je historicky od roku 2017 navázan na dolar, je to vlastně jako digitální dolar. Dostal se už do také velikosti, že nějakým způsobem, aby oni vydali ten digitální dolar, tak proti tomu musí přijmout 1:1 dolar z banky, řekněme. Co potom s těmi dolary, které mají na té bance, že? Nebo jako na tom balance sheetu na druhé straně oproti těm digitálním dolarům, takže nějakým způsobem se snaží i investovat, ale bezpečně, dávají je samozřejmě jenom do státních jako dluhopisů, státních pokladničních poukázek, které jsou nejvíc likvidní, jenom amerických. A co tím chci říct, je to aktuálně, tahle firma už je poměrně jako systematicky důležitá pro samotný americký stát, protože drží víc dluhopisů té Ameriky než třeba Německo. Takže už se rozrostly, že už jsou jako tak too big to fail, jak se říká. No. Což je ještě zajímavý zmínit, že vlastně ono asi pro většinu posluchačů nebo těch, kteří budou sledovat tady ten podcast, tak to asi nebude tak zajímavý, ale byla tady velká debata právě v tom, jak říkáme, bear marketu, o tom, jestli Tether vůbec přežije a že měli nějaký problémy jako s audity a kolik vlastně mají peněz a že to je vlastně systémové riziko pro celý ten segment, takže je fajn, že v tuhle tu chvíli teda ta data všechna jsou správná, což se ví, že jsou, tak můžeme i toto jako zásadní systémové riziko z té naší rovnice vyškrtnout. Na nějaký čas zase uvidíme. Plus jsou vlastně dva stablecoiny, které jsou nějaký jako velký. Jeden je to USDT Tether a druhý je USDC, který je vlastně od společnosti Circle, která dejme tomu spadá nějakým způsobem pod Coinbase. Coinbase vlastně obchodová na americkém akciovém trhu, takže tam by taky to měla být ten risk minimální. Tomu možná ještě zajímavý zmínit, USDC tam došlo k tomu deepeku, že to jsme řešili. A když jsme se bavili vlastně o těch rizicích a tak jak je řešíme, tak jedním z těch rizik je právě třeba tady to riziko, že ten stablecoin vlastně ztratí svoji hodnotu, že se nějakým způsobem prokáže, že ty dolary, které jsou virtuální, tak nejsou podloženy těmi reálnými dolary. Je to stejně jako run na banku. To v podstatě se odehrálo, když byla pád Silicon Valley Bank. Tam šlo o to, u toho USDC, vlastně ta druhá strana, nebo ten držitel těch dolarů diverzifikoval část svých prostředků, řekněme 7 až 10% pravděpodobně do Silicon Valley Bank, která zkrachovala. Tím pádem
trh začal postupně okamžitě a samozřejmě stalo se to, vyšlo na povrch v pátek večer, jako tak bejvá a o víkendu největší panika, většinou když krachují banky nebo tak se taky děje většinou o víkendech, když je trh zavřený. Takže tohle vyšlo na povrch, že nějakým způsobem přijdou pravděpodobně o nějakých 70% toho svého kapitálu. Takže jakoby začal okamžitý deepback proti ostatním stablecoinům. Samozřejmě největší stablecoin, 70% trhu má pořád ten Tether, USDT a tenhle USDC právě začal deepbackovat, ztrácet hodnotu proti tomu USDT a trh okamžitě začínal zaceňovat tohle riziko, takže nám postupně začíná klesat jeho hodnota až na nějakých jakoby $0,91 za ten USDT. Co my jsme v tu chvíli udělali, když jsme tohle viděli, tak jsme okamžitě začali prodávat dřív, než si to ten trh celý uvědomil právě to USDC, kdy ten trh byl v panice a my jsme směnili všechno do USDT. Tu dobu jsme to směnili s nějakou 2% ztrátou nebo 1% a ten trh dál pokračoval během soboty v totální panice, kdy ta ztráta vůči tomu dolaru už nebyla 10%, ale 15%, což už jako bylo zase jako iracionální oproti té realitě, kdyby přišla jakoby o 10% té své balance, takže jsme už potom udělali to, že jsme zase všechno vrátili nazpátek. A potom přišlo pondělí, Fed oznámil, že jako tuhle banku bude sanovat a nějakým způsobem garantuje ty její vklady, aby jako zamezil systému riziku, takže během toho dne se všechno vrátilo zase 1:1 nazpátek, takže jsme dokázali jakoby uchránit před obrovským systémovým rizikem tohle, ten kapitál a zároveň jsme na tom ještě ve finále dokázali vydělat. Takže to skončilo z našeho pohledu docela dobře. Takže dobrý postup, to znamená, že musíte mít neustálý přehled a musíte rychle reagovat. Rychle se rozhodnout a rychle reagovat. Jo. No tuta věc se stala, myslím, v pátek o půlnoci. Telefony, potvrzování transakcí, všichni jsme byli. Jsem takovou nepříjemnou právě příhodu, že jsem musel opustit večeři s přáteli a rychle jet z domu. My jsme se bavili o té odbornosti. Já tedy věřím na dělbu práce. Já si myslím, že je to opravdu nepoměr. Kdybych já měl sám se rozhodovat, kam pošlu investice, anebo se domluvit s odborníkem, že to je vlastně nebe a dudy z mého pohledu. Dává to smysl, no, protože já třeba zažívám u táty a asi hodně lidí v Čechách tohle má, že mají tendenci vždycky jako se do všeho vnořit a všechno si nastudovat sami a všechno si nějak udělat sami a tohle. A je to taky podle mě trošku i čecháčkovství. Často to končí špatně prostě, no. No to šlo před lety, že jo, kdy si lidi opravovali auto, ale co pak si dneska opravíte nový auto? Už neopravíte, ta elektronika už je prostě, tam už potřebujeme odborníky. Každopádně. Je to tak, no. Já u svých voleb jako věcí, když něco potřebuji udělat to tak jako právě většinou jako dávám stranou své ego a dávám to profíkově, nesnažím se tam něco jako vymyslet sám, protože to většinou končí průserem. A to většinou podle mě je i na tomhle trhu. A měli jsme i takový příběh vlastně, teď jsem si vzpomněl jednoho z našich investorů, který mi potom volal a říkal, já už to k vám musím dát, protože manželka si myslí, že mám milenku. Říkám, jak to? No, nebo já jsem se ani, nemusel jsem se ptát, jak to, protože to znám sám z toho pohledu, jak vidím, jak kluci pracují a taky jsem nějakou dobu si s tím hrál, řekněme. A to opravdu tím, že ten trh jede 24/7, víkendy, všechno, tak člověk je pořád na mobilu a v noci a kouká a pořád, takže už jako to došlo tak daleko. Říkal, nemůžu se kolikrát děti na mě mluví, nemůžu se na ně soustředit, manželka pak večer v posteli, co zase děláš s tím telefonem a už mu to narušovalo jako reálně vlastně jeho osobní život, tak říkal už konec. No. A samozřejmě ty výsledky taky ve finále neodpovídaly tomu, co dokážeme vlastně na tom trhu udělat my, protože ono zpravidla to je tak, že ti lidi se brání tomu ty prostředky investovat ve chvíli, kdy podstupují rizika, která si ani neuvědomují, že podstupují, ale samozřejmě potom vydělávají spoustu peněz a vidí, jak úžasně performují a říkají si, proč bych to někomu dával, když vydělávám tolik, no ale pak přijde ta korekce a pak většinou už mlčí. Jo, 90% kapitálu jakoby je vymazáno, no, během té korekce, no. Takže lepší právě, aby si investoři nekazili svůj jakoby manželský život, třeba nechali ho jenom zkomplikovat nám s Romanem. A to je ale důležitá otázka, že když člověk si to řídí sám, tak teda je non-stop na tom mobilu. Když přenechá finance vám, investujete vy jako fond,
má nějakou kontrolu v průběhu toho obchodování, má nějakou aplikaci, kde se může podívat, jak si stojí, nebo? V tuhle chvíli takhle, vyloženě nemáme teďka napojený systém, že bychom investorům sdíleli všechny otevřené pozice, samozřejmě ty pozice se mění a řekl bych, že asi pro většinu našich investorů by neměli úplně jako vypovídající hodnotu. Z určitého pohledu to může být i pro nás riziko, že někdo ví, v čem třeba máme nějakou alokaci, pokud jsou to nějaké méně likvidní tokeny, ale z pohledu nějaké kontroly, tak to souvisí i celkově s tou regulovanou strukturou, kterou my máme nastavenou. Máme samozřejmě online rozhraní, kam se investoři přihlásí a vidí aktuálně jakoby hodnotu těch svých cenných papírů, které vlastně od nás odkupují. Co se týká jakoby celého toho systému, jak to funguje, jak ten fond je nastaven a vlastně jaká je ta jeho struktura, tak my v podstatě jsme v tom jedna jakoby z mnoha součástí, my jsme jenom ta součást, která reálně spravuje ten kapitál, dělá ta rozhodnutí, ale nad námi jsou potom nějaký administrátor, auditor, nezávislý ředitel toho fondu a ti všichni vlastně dohlíží na to, co se v tom fondu děje, kontroluje, že ty výsledky, které vykazujeme, tak vlastně, že odpovídají té realitě, že ty peníze jsou tam, kde mají být. To znamená, je tam jako několik stran nezávislé kontroly, které to kontrolují, řeknu, za vás jako investora, plus ten investor to vidí samozřejmě v rámci nějakého online rozhraní. V podstatě jako výpis v bance, ne? Asi vidí, jak si stojí konkrétním daným okamžiku. Přesně tak. Ten konkrétní daný okamžik je u nás vlastně na měsíční bázi. No se tomu říká jakoby NAVs, děláme měsíčně, to znamená každý měsíc se spočítá aktuální hodnota toho portfolia a tou čistá hodnota aktiv. No a tou je vlastně vyjádřena potom hodnota té investice toho našeho investora. Takže to je z pohledu toho nastavení. Takže kontrola nějaká taková po měsíčních intervalech je. Ano, určitě. Ano. Plus potom samozřejmě... Ona musí být jakoby i z regulatorního hlediska právě. Plus každý rok vlastně jsme povinni regulátorovi předkládat auditované výsledky fondů, takže ještě vlastně nezávislý auditor kontroluje toho administrátora, který nám to počítá, že to všechno děláme tak, jak máme. Že ty a tak, jak říkáme. A tak, jak říkáme. No. Existuje nějaká pojistka při těch investicích? Pojistka neexistuje, tak jako neexistuje u žádné investice, ani vlastně žádný akciový fond vám nedá žádnou jako pojistku vlastně těch výnosů. Nebo... My jsme se bavili právě o tom, že když nějaký fond nebo nějaký prostředník na tom trhu zaručuje nějakou procentuální výnosnost, tak to vždycky trošku zavání, že jo? Přesně tak. Když je ta výnosnost, jakmile se tam objeví slovo garantována, tak to zavání asi úplně nejvíc, pokud to není váš spořící účet v bance a pokud ta výnosnost je rádoby pravidelná, řekněme, já nevím, 1%, 2% měsíčně, to většinou je taky podvod nebo nějaké letadlo. Lidem se to líbí, samozřejmě jakoby pro tu psychiku, pro tu vaši hlavu je to hrozně příjemné, že si můžete spočítat, že to jako pravidelně přibývá, ale na druhé straně je ta osoba, která to tam virtuálně přidává a počítá a většinou to je podvod. Fondy, které dosahují nějakých takových jako pravidelných zhodnocení, jakoby predikovatelných, tak jsou většinou uzavřený fondy, do kterých se moc často nějaký běžní investoři nedostanou. Většinou jsou to fondy uzavřené jakoby pro investiční banky nebo pro kvalifikované investory, kam je třeba tiket $500 000 a tak. Takže aby vás vítal někdo s otevřenou náručí a garantovaným výnosem a investicí 100-500 tisíc korun, to většinou nehrozí. Ono je to je asi případ, který tady už se o tom mluví víc, ale to jsou ty dluhopisy, které jsou třeba vydávány tady v České republice, kde jakoby se to tváří, že je to dluhopis, takže vlastně ten investor má pocit, že má jistotu, že jenom, že už ale nevidí. Je to prašivý dluhopis, no. V podstatě není za tom většinou žádná ekvita, žádná aktiva, takže to je prostě jenom levný způsob financování, kdy té firmě nepůjčí banka, tak se to snaží přefinancovat takhle přes méně sofistikované investory. Zpravidla ještě ta návratnost těch dluhopisů je nenávratná, protože z toho trhu víme, že někteří ti pochybní finanční poradci si berou třeba až 15% za tu částku, kterou vyberou, takže když si to potom vezmete, kolik by ta firma musela generovat jako čistého profitu, aby potom tady to splácela, tak je to vlastně jako nereálný, většinou se financuje dluhopis dluhopisem a to je taky vlastně právě další věc, proč i ty fondy, který nějakým způsobem nabízí garantovaný výnos, který vůbec neexistuje, třeba nějaké systémy zhodnocování peněz, proč jsou schopni vůbec nabrat takové množství peněz, jo? Protože vidíme různé články v médiích, obrovský podvod, investovali tam sportovci známí a tak, 1 miliarda korun ztracená, 2 miliardy korun ztracené a tak. Jak to vlastně vůbec může vzniknout, že je vybráno tolik peněz, je to většinou tak, že do té sítě těch poradců, který
jsou většinou zmanipulovaní nebo jsou hloupí a vůbec neví, že prodávají jakoby podvod, tak jde obrovská část té provize, třeba 20-30% té investice dostane ten poradce, takže on je extrémně motivovaný ty lidi přesvědčit o té jeho buď pravdě nebo vyloženě podvodu, když jako je to horší a jako je si vědom, co jako prodává. A proto vznikají tady furt v Čechách dokola tyhle případy, které vůbec jako nedávají reálně smysl, ale dějou se furt a furt. A to procento u nás je vyšší než ve světě? Určitě. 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 Protože jsme asi víc důvěřiví. Možná je to dřívějším systémem, kterým jsme prošli, tak jsme trošku, právě i třeba ty stálý procenta, tak pro laika u nás je to nějaká jako aspoň jistota, který se může... taková berlička, který přesně, se může chytit. Protože to zná z banky, že jo? Ano. Je to půda, po který už šel. Ano, akorát ta berlička je pěkně prohněla. Je takový ten pocit jistoty, no. To je jenom takový jako pocit jistoty, no, který je nabídnutý a pak se samozřejmě ta hlava člověka líp přizpůsobí tomu, přijde mu to celé srozumitelnější, když je to nějaká pravidelnost, ale v skutečnosti je to nejhorší. No. To je stejně vlastně takový paradox, jako jak málo někteří lidé investují do toho jako svého finančního vzdělání a jako pochopení všech těch souvislostí, když ve své podstatě jako kolik času, energie věnují té práci, aby ty peníze vydělali a potom tak je někam dám, nebo já tomu nerozumím a řešit to nechci. Ale to se přiznám, to je můj celoživotní případ a já až v poslední době jsem se začal nějak jako finančně vzdělávat, možná proto tady dělám s váma podcast, že to je osudová věc. Já to měl úplně stejně. Já jsem vlastně v umění, měl jsem reklamní agenturu a vydělal jsem poměrně dost peněz, ale špatným zacházením, taky rozvody, ale špatným zacházením, což s tím souvisí, špatným zacházením s těmi financemi, tak jsem vlastně došel až v pozdějším věku k tomu, že vlastně nejsem vůbec finančně gramotný. To je třeba další, když to vrátím teďka na téma toho našeho jakoby rozhovoru. Myslím si, že jedna z těch přidaných hodnot tady těch digitálních aktiv, kryptoměn a bitcoinu je hlavně v tom, že ty mladí lidi, to na začátku je to láká, že chcou jako hodně rychle zbohatnout. Většinou ty peníze přijdou, jsou mladí, není to moc peněz a vydělají je zpátky, ale strašně moc se na tom naučí, protože to, co vlastně prožijete na tom trhu těch digitálních aktiv za 4 roky, tak to nezažijete za 40 let na tradičních trzích, když to tak řeknu, jako ty výkyvy, co všechno tam jako se děje, plus i ten Bitcoin jako takový, když se o něm začnete jako víc se o něj zajímat, tak vás přivede k tomu, že vlastně proč vznikl, tak se začne zajímat, jak vznikají vlastně peníze, jak vzniká finanční systém, jaké to má souvislosti, inflace a takhle vás to vlastně postupně vtáhne do toho, že začnete chápat ten fungování vlastně toho finančního systému a pak už člověk vidí ty věci, které se dějí i opakovaně, ty souvislosti, ceny nemovitostí, úrokové sazby, inflace a tak dál, takže i kdyby z toho nemělo být nic jiného než jako vzdělanější generace, tak si myslím, že to má nějakou přidanou hodnotu. Je to tak, no, já když jsem psal diplomovou práci, tak s mým panem docentem, profesorem Bradou, který se mnou tu práci procházel jednotlivé jako problémy a nástrahy, které jsem tam popisoval, tak mi vždycky připodobňoval to, že tohle už se stalo v 18. století, tohle už se stalo v 17. století, jenom v podstatě ty mladí lidi si vymýšlí to, co už jako dřív se dělo a jenom se to tady opakuje a všichni se to učí jako znova. A vždycky se u toho poměrně dost pobavil, když jsem to tam popisoval. No já vlastně jsem se k tomu dostal ve 2017. Měli jsme přednášku na VŠE právě a já jsem byl student bez peněz a vlastně to, co jsi tady ty popsal, jako tu cestu toho samozdělání v podstatě, tak já jsem šel tou stejnou cestou. Mám to VŠE, takže mám jako finanční pozadí samozřejmě, ale vlastně jsem se v tom sám vzdělával jako dejme tomu těch 7-8 let jako od nuly až. Tím, že jsem v tom byl pořád, tak jsem se podle mě jako během pár let naučil jako mnohem víc, než kolik bych se naučil kde jinde. V praxi. Ano. Jo, a to je zajímavé to, co vlastně říkal Tome ohledně toho, jak se ty věci opakujou, že ono, jak to člověk neprožije, tak si to nezapamatuje, takový to, že člověk si něco přečte, tak jasně může mu to utkvět v paměti, ale když to pak to dostat do praxe je náročnější. A jo, teď dneska každý se na ty digitální aktiva dívá nějak, že jo, už se to zlepšuje, ale není to tak dlouho, co v podstatě to bylo. To je o ničem, žádná hodnota, spekulace, zbytečný, nevíme, proč to existuje. A když se vrátíme jako zpátky, tak jsem četl takovou jako zajímavou informaci o tom, jak vznikala vlastně v Americe železnice.
a kolik vlastně tam bylo spekulativních projektů a zkoušeli najít ty různé cesty, jak to dělat a 90% samozřejmě skončilo, zmizelo, zkrachovalo a spoustu podvodů se tam dělo. Úplně dluhopisů a úplně v podstatě vlastně úplně to stejné pořád dokola. Ta historie se opakuje, jenom v trošku jiném tom podobě. Čím je tam víc spekulací vlastně v tom trhu, tím je tam víc peněz a tím i ty projekty, které jsou kvalitní, tak mají jako víc financování, takže to je vlastně ten průběh toho cyklu té adopce toho systému nového. V podstatě bez té spekulace by ta inovace nemohla nikdy vzniknout. Byly doby, kdy všechny peníze v bankách byly podloženy zlatem, že? Ale dneska už to vůbec není, tahle věc, dneska už je to úplně jinak a vlastně i normální měna se víceméně jestli se nepletu, ty virtuální vlastně podobá. Jo, to je to, co často se jako smějeme, když nám někdo řekne, no vy investujete tady do toho, teď jsou to jenom čísla v počítači. A říkám, na co máte na bankovním účtu? Účet, karty, všechno jede virtuálně v podstatě jako ty bitcoiny. Je to tak. Akorát, že bitcoinů je 21 milionů a nikdy jich nemůže být víc. Těch peněz v oběhu stále přibývá a přibývá. Se dají přitisknout, no. Se dají přitisknout. Neměli bychom to jako správně říkat, protože peníze se samozřejmě jakoby emitují do systému prostřednictvím nejčastěji jako úvěru a úvěrového financování, ale už i spousta jako ekonomů známějších to používá to slovo dotisknout, takže jakoby, jo. A tady v případě té virtuální měny, tedy bitcoinu, tam není možnost, že si je někdo přidá do toho systému, tam ta možnost není. Absolutně neexistuje. Absolutně ne. Ale jsou jiná digitální aktiva, u kterých to třeba jako rozhodně jde. A proto je třeba být hodně obezřetný u toho, co zvolím a kdy to koupím a kdy by bylo asi dobrý to prodat. Potom v podstatě jako když to řeknu velmi jednoduše, jak na pár kliknutí si můžete vytvořit jakýkoliv token a dát mu nějakou hodnotu, že to nám ukazoval vlastně, ty jsi měl, že nějaký screen, kde jsi měl $10 miliard nebo kolik. No. To jsem byl bohatý, no. Ale právě, že jsem měl virtuálně těch 10 miliard dolarů nebo 100 miliard dolarů možná je, ale kdybych to chtěl prodat, jsem z toho měl jako $5. To je taková jenom virtuální hodnota bez a tohle, o čem mluvíš, tak se reálně jakoby v menším měřítku, v méně extrémním, aby bylo víc uvěřitelné, jako děje i tady v Čechách u lidí, kteří jako vydávají a prodávají třeba často jako token. Jo, to je pravda. Takže je třeba na to být opatrný, protože to fakt se dělá jako. To je jedna věc, kterou jsme chtěli vlastně zmínit, no, že jsme se setkali i s případy, kdy nám přišli nějaký investoři s dotazem, že dostali zajímavou nabídku na projekt, který je krytý nějakým tokenem, je k tomu nějaký znalecký posudek, který vlastně vyjadřuje, že ta hodnota toho tokenu je, nebo ta valuace je třeba nevím, 1 miliarda korun, tak jestli si myslíme, že je ta investice bezpečná, no a právě kolegové nebo Roman se potom koukl na on-chain data, na reálnou likviditu toho a zjistil, že to je třeba $10,000, to znamená, že v podstatě jako ta hodnota může být virtuálně jakákoliv, ale je důležité, jestli to od vás někdo jako koupí a za kolik a to je dáno nějakou tou likviditou, která v tomhle případě byla nějakých $10,000, to znamená, že víc by z toho nikdy nikdo žádným způsobem nedostal, pokud by jako došlo k tomu, že by chtěl tu svoji záruku nebo jak teď mi vypadlo to slovo, když garanci jako vybrat, no. No, to je jedna věc, je výše té hodnoty nebo aktuální hodnota. Nebo cena, můžeme říct. Cena. No a druhá věc je to, jak jste říkali, likvidita. Další, což mě teda jako nevyděsilo, ale zaujalo, to je ten virtuální fond, jak ten člověk dostával výpisy, že mu tam přibývá ta virtuální měna a on potom zjistil, že to je jenom virtuální účet, že to vůbec není podložený jakýmkoliv. Že to byl testnet, testovací síť v podstatě. Všechny ty sítě, jako je Solana, Ethereum, tak mají svůj vlastní testnet, kde vlastně vývojáři, kteří tam chtějí udělat nějaký token, tak se tam můžou testovat. Oni se nebo chtějí udělat nějaké protokoly jakoby, a testují tam. Což ale like nerozezná, ne? Jak je vidět. Úplnej like asi ne, no. Takže další důvod, proč oslovit odborníky. Ono vlastně jako člověk, který tam teďka přijde, chtěl by si to tam teďka nějak sám obchodovat, to se musí spálit jako xkrát, já jsem se to taky spálil jako během těch let tolikrát, to máš taky, že vlastně nemá šanci hned nás nějak jako odperformovat nebo překonat, prostě protože my jsme v tom jako na full time. Už jsme zaplatili jakoby to školné a tu daň jakoby z toho, no. Právě po čase. A bolelo to, ale tím, že jsme byli mladí, tak nás to jako nesložilo a dokázali jsme se dostat nazpátek. Ale i tak byste měli být na pozoru, aby nepřišel nějaký větší žralok
a nevyšplou vás. Jo, to jsme. A samozřejmě, když už na trhu nějakého takového žraloka najdete, tak a vidíte, že je větší než vy, tak je dobrý jako ustoupit. Nechat ho proplout. Tak my jsme se o tom vlastně spolu bavili, o těch výzvách toho trhu, že byly ty období úplně jako na těch počátcích extrémní, kdy mladí kluci najednou byli dolaroví milionáři, což zase jedna ta část byla zaplatit tu daň, jako že člověk o spoustu peněz přijde a ponaučí se a jde dál, a druhý je zvládnout i ty svoje emoce z toho pohledu, že najednou, že jako v tom trhu je možný strašně rychle zbohatnout a spousta těch lidí to jako neustála. On to neustojí v podstatě skoro nikdo, jo. Kdo není nějak zvyklý na to, já nevím, třeba z rodiny nebo tak. Pozoru na lidech, kterým se to povedlo, že většinou je tak období roku, půl roku minimálně, než jako jim to ta hlava dokáže vstřebat. A uvědomí si, jako jak se posunuli dál, vejš. Ty, kteří tohle nedokážou a snaží se rychle s těmi penězi něco dál dělat a chtějí mít víc a víc, nějakým způsobem se nezastabilizují, tak většinou o ty peníze přichází a všechno to tam vrací naspátek do toho trhu. Já jsem to tak vlastně měl v tom 2017 vlastně, já jsem tomu přišel v září 2017, kde jsem dal vklad jako pár tisíc korun, v podstatě jsem byl student bez peněz. Během toho 4. kvartálu, jak jsem ty peníze z x násobil, jakože jsem tam měl potom v podstatě spoustu peněz, cítil jsem, že jsem bohatý, že už ten trh bude jako jenom nahoru a já budu milionář nebo multimilionář spíš. No a pak to spadlo, já jsem jako neměl zpátky nic zase, takže to je takový ten cyklus startovní, kterým by si měl jako každý jako možná i projít, dejme tomu. Myslím si, že každý fond manažer nebo někdo, komu jako svěřujete peníze do správy, tak by vám neměl mluvit jenom o svých úspěších, ale právě zmínit to, jako jak si 2x, 3x nabil čumák. A to by ve mně, jako kdybych někomu takhle měl svěřit peníze, to by ve mně vzbuzovalo mnohem větší jistotu, než že mi bude malovat nějaký vzdušný zámky o tom, jak se mu hrozně daří nepřetržitě, protože vždycky, když přijde k vám někdo, kdo vám jenom nepřetržitě tvrdí, jak se mu strašně daří a tak víte, že je na začátku ty learning curve, jakoby ty křivky jako toho vývoje, toho učení. No, on ten velký příjem peněz náhlej, tak nutí lidi změnit styl života, více utrácet, bydlet ve větším, no a to většinou potom s jídlem roste chuť a s tím to potom i padá. A tam byly případy drogově závislých a podobně, že to ty lidi jako vůbec nezvládli, že nával těch emocí a vlastně potom. Ty nejúspěšnější lidé, který znám v tom, tak jsou většinou mentálně dost použití. Psychické zdraví není vždycky úplně jako optimální, ale dejme tomu, že je to nějaká daň právě za tu jejich performance a za ty výsledky. No. To je taky vlastně důležitá otázka, co zmínit, že někteří investoři k nám přistupují stylem jako já bych si to k vám dal a chci to tam nechat do důchodu. Je to tak náročný a ta příležitost, když to řeknu, která je tady teď, jako ať už na tom trhu, anebo tím, jaké máme nohu, jak k tomu přistupujeme, tak není nevyčerpatelná. To je to jako časově omezený, protože všichni jsme si vědomí toho, že aby člověk mohl nějak normálně žít, tak tohle to může dělat jako jednotky let. To nejde jako v tom být dál, jako že by to jel 20-30 let. A nebo to potom jako je otázka, samozřejmě dalšího vývoje dneska nedokážeme říct, jako najít další lidi do týmu, škálovat a tak dál, ale je to otázka. No, plus ten trh se pořád efektivně vlastně, ta edge, konkurenční výhoda je vlastně jako nižší a nižší. Jakože ve 2017 byla vyšší, ve 2021 malinko nižší, teď je zase malinko nižší, příště bude zase malinko nižší, až bude jako minimální. Jde o to, že v tu dobu ta konkurenční výhoda tam u toho jedince, co tam byl na tom trhu, byla vyšší, nicméně ty jeho zkušenosti, když začínal, byly nižší, takže jasně. Právě jakoby teď se to, ta konkurenční výhoda tím, jak ten trh je saturovanější, tam víc enty, tak je samozřejmě čím dál tím víc klesá, když se člověk snaží udržet, ale zase na druhou stranu má ty zkušenosti, takže se to jako furt takhle mění, snažíte se jako dostat k tomu optimu, ale je to daň za to, že ten trh dál roste, že tam přibývají ty sofistikovanější hráči. No. On dlouhodobě se bude vlastně zefektivňovat, to znamená, že těch příležitostí bude ubývat a ty výnosy budou klesat nějakým způsobem. No ale pořád si myslím, že to bude absolutně outperformovat ty standardní trhy během následujících 5-10 let. To určitě. Tam je největší ta výhoda právě, která láká, proto taky spousta lidí na to dojede, že můžete obchodovat doma od počítače nebo právě z toho mobilního telefonu, že nikam nemusíte. Teď to nabízí i banky, že jo, nějakýma těma investičníma balíčkama, který můžete taky jako částečně sledovat nebo spravovat z domova, ale tady u vás ta možnost je absolutně otevřená, že jo, tak skočit do vody a plavat. Proto dneska meme coiny, že jo.
No, ty meme tokeny, což asi nevím, jak to uvést, protože spousta lidí ani nebude vědět, co je tím myšleno. Je to zkrátka, dejme tomu nějaký obrázek, token, první byl Dogecoin, že jo, prostě token, kryptoměna, jako která je pojmenovaná po nějakým psovi. Pak začaly vznikat kryptony, které byly pojmenovány po žábě, po kočce a tak. A proč tohle vzniklo? Vlastně největší takový jako pozdvižení a hype bylo právě okolo covidu, okolo akcie GME, která byla jako velkými fondy hodně zašortovaná, byly tam obrovské spekulace na to, že ta akcie bude padat níž a níž. V tu chvíli se sešlo určité jakoby množství, řekněme, kult lidí, který říkal, hele, vyšplouchneme tenhle fond, protože jakmile my to začneme kupovat, ta cena začne růst a oni budou muset zavírat ty své pozice, kterými spekulují jako na pokles a ta cena bude růst ještě víc. A tohle se právě povedlo jednou historii, možná ještě potom dvakrát na nějakých jiných věcí, ale už se to jako pak dál nedělo. Povedlo se jako porazit těm lidem tenhle fond, dostat ho do likvidace a ty lidi viděli jako na tom násobky a vlastně se té akci, té GameStop začal říkat právě meme akcie. A od té doby začal tenhle trend víc a přesunul se přes logicky vyústění větší spekulace a ten trh, který je právě tyhle spekulace jako přirozený, ten kryptoměnový trh. Takže tenhle trend se přesunul z těch akcí víceméně hlavně do krypta a začal vznikat právě takzvané meme tokeny, který jejíž hodnota je určená tím, jak je to vlastně silný kult, protože lidi v dnešní době už není tak jako populární a minimálně v Evropě na západě jako různé náboženství a lidi mají tendenci jako pořád v něco věřit, jako je to tak nastavené, že jako v něco věříme, jakoby nemusí to být něco konkrétního, může to být nějaký bůh, může to být něco abstraktního a ty lidi mají potřebu, aby se realizovali jakoby v něco věřit a být jakoby součástí nějakého kultu, řekněme. Jak se můžou právě v tomhle realizovat, jim právě představí ty meme coiny a proto jsou v dnešní době tak, nebo je to jeden z důvodů, proč jsou tak populární. Zároveň na tom ty lidi ještě můžou třeba zázračně zbohatnout a s větší pravděpodobností, než když si třeba koupí lístek do sportky, loterijní tiket nebo nějaký los na poště. A proto to ty mladí jakoby takhle dělají a proto to má větší a větší popularitu třeba. No. Samozřejmě že díky tomu rychlému šíření informací přes ty sociální sítě, tak je to ještě znásobený. Musíte sledovat i běžný investiční trh, nebo jsou to oddělený světy? Už nejsou. Už nejsou, bylo to možná do roku, já nevím, 2018-19 a od té doby ta spjatost těchto trhů jakoby je větší a větší, s tím, že musíme hlavně sledovat jako monetární politiku, protože všechno je navázané primárně na Bitcoin. Bitcoin byl nějakým způsobem vytvořený jako protest proti tomu, jakým způsobem se nám zvyšuje množství peněz a klesá jejich jako kupní síla. Tudíž Bitcoin je hodně korelovaný s tímhle inverzně. Ve chvíli tím pádem, když se začínají dít na finančních trzích tyhle změny, tak Bitcoin na to poměrně extenzivně pružně reaguje. A potom se to právě přelívá i do těch dalších digitálních aktiv. Tím pádem ten záběr té pozornosti je dvojnásobný pro vás teď v poslední době. Je to náročnější. Někdy i 3-4násobný, protože ty vektory jako ty pozornosti musí směřovat do více stran, ať už jako je to nějaká ta fundamentální hodnota toho projektu, potom klasická právě ta ekonomická stránka věci, potom právě to proniknutí a pochopení toho náboženství těch jednotlivých jako lidí, kteří třeba spekulují s tím tokenem, proč jako v to věří, proč si to myslí, co si o tom myslí. A potom ještě samotná jakoby obchodní stránka věci, kde jako koukáme na ty data o tom samotném tokenu z toho trhu. Prostě nabídka, poptávka, když to shrnu úplně jednoduše a k tomu jsou další metriky na to navázané, které jsou víc složitý. Je to poměrně komplexní disciplína a potom už je to hra ještě s vaší psychikou a hlavou a důležitý je, že vždycky máte nějakou osobu, mám třeba okolo sebe osoby, které vynikají v jedné z těch disciplín, ale celkově a jsou úplně profíci, ale celkově nejsou profitabilní nebo nejsou tak úspěšní, jako by jsem si třeba představoval, že by mohli být ty lidi, protože jsou odborně zaměřeni na tu jednotlivou věc a právě je nejtěžší tohle dokázat všechno vždycky provázat dohromady. Proto je lepší, když jste fond, když jste tým lidí, ne? Že každý usleduje část a dáte hlavy dohromady a vyberete tu nejlepší variantu. Určitě, protože v dnešní době tím, jak už jsme se bavili o tom, že ten trh je ještě složitější a složitější než byl, těch příležitostí ubývá a pro samotného jednotlivce bez nějakého expertního týmu nebo více lidí okolo sebe už je skoro nemožný,
krom nějaký jako opravdu štěstí často jako být nějak jako hodně profitabilní třeba. Já bych řekl, že jsme s Tomášem jako jenom 2, ještě máme tým, který je širší a v tom týmu je prostě 5-8 lidí, se kterými dále jakoby spolupracujeme, kterým dáváme jako nějaký dílčí úkoly, takže vlastně to není ani jenom jako o nás 2. My nějakým způsobem působíme, no, fungujeme v týmu, kdy my jsme jako 2 ty decision makers s Romanem, který jako rozhodují, kam ty peníze jako půjdou nakonec, vlastně berou na sebe tu zodpovědnost toho rozhodnutí. Spousta lidí to není příjemné, spousta lidí tohle nezvládne a potom máme tým širší nějakých 8 lidí, kteří každý vynikají v něčem, v jedné té expertíze. Ty jsme nějakým způsobem tím, že si uvědomuje, že ta celková úspěšnost v tom trhu závisí právě jakoby na pochopení více těchto jednotlivých vektorů pozornosti, tak dokážeme dát právě dohromady ty názory těch jednotlivých lidí a z toho vytvořit něco, co je jako lepší, než kdyby přišel člověk sám a něco udělal. Já třeba za sebe řeknu, kdybych v tom trhu byl teďka sám, tak jsem poměrně dost ztracený, jako něco bych si tam obchodoval, ale vůbec bych nevěděl zrovna kam postupně směřovat, co by bylo zajímavý a tak. Prostě už to v dnešní době moc nejde. To vím zase spíš jakoby já, a naopak Tomáš umí ten trh mnohem líp načasovat, dejme tomu. Takže se jako vzájemně doplňujeme, bych řekl. No, v podstatě v rámci nějakého vývoje toho trhu došlo jako k obrovskému zesložitění z pohledu správy toho kapitálu, protože když to vezmeme postupně, tak jak to začal Bitcoin, takže buď jste koupil Bitcoin, anebo jste ho zkoušel nějak obchodovat podle pár metrik, že jo, v té době. Nebo jste ho zkoušel arbitrážovat. No, jasně. Nebo jste ho zkoušel zmanipulovat jeho cenu o $50 a vydělat na tom, na páku, na futures a tak. Těch možností bylo spousta. Teď se to vlastně rozšiřuje tím, jak vznikají jako víc a víc těch jednotlivých projektů, technologií, tak už je to tak jako strašně široký to pojmout, že z pohledu vlastně jednak té expertní znalosti je to náročnější, i z pohledu nějaké jako očekávané performance je vlastně nezbytný mít nějaký širší tým, který je schopen sledovat víc těch vektorů, protože ty peníze už do toho trhu jako oni přitíkají, ale rozmělňují se mezi mnohem více projektů, to znamená... To je daleko větší disperze, no. No, že dřív člověk něco nakoupil, nějaký balík a když ten trh jako v tom bull marketu letěl nahoru, téměř všechno rostlo a buď to rostlo víc nebo míň. Dneska už vidíme jako velký rozdíly mezi těmi jednotlivými aktivy, když se podíváme na Ethereum, Solana, jaký je teďka tam rozdíl, ta disproporce mezi těma dvěma, přičemž Ethereum v těch minulých bylo vždycky jako mezi top tahouny toho trhu, toho cyklu. Že? No, ono to souvisí i s tím, jak jsme říkali, že u nás v České republice si každý opravil a udělal všechno sám. Tak dřív samozřejmě si chlap opravil auto sám, ale dneska potřebujete programátory na několik počítačů, potřebujete elektrikáře, do toho se nedostanete už. Ani žárovku už nevím. Jasně, potřebujete na všechno nějakou služku, že i tam se to rozrůstá, že v tom autoservisu. Takže proč byste se neměli rozrůstat vy? No, dá se to k tomu velmi dobře připodobnit. No. Vy jste byli založeni na Kajmanských ostrovech, což tedy jako není úplně věrohodná informace pro laika, který to slyší poprvé, protože u nás to bylo tak, že když někdo zpronevěřil nějaký peníze, tak právě utíkal na nějaké ostrovy někam daleko od České republiky. Tak jak obhájíte ty Kajmanské ostrovy? U nás tady zase tou historií je to takhle trošku očerněno, ale my jsme řešili, jakým způsobem založit plně regulovanou entitu, to znamená entitu, která našim investorům zajistí díky těm, můžeme to nazvat korporátním procesům, nezávislému dohledu, to, že budou mít naši investoři jistotu, kde ty jejich prostředky jsou uloženy a že se s nimi děje přesně to, co se s nimi děje. Protože když teď malinko odbočím, tak dneska tady v České republice tak jsme začínali vlastně i my se svým prvním fondem, protože je to nejrychlejší, nejlevnější, nejjednodušší. Byl vlastně alternativní investiční fond a pro představu jako z pohledu investora, tak vydáte peníze do něčeho, co se tváří jako fond. Vevnitř vlastně není nad tím žádný dohled. Regulátor, to znamená Česká národní banka, neví, co se děje vevnitř. Nikdo v podstatě neví, co se děje. To znamená, vy pokud z takovéhoto subjektu máte nějakou sofistikovanější znalost toho prostředí, tak dokážete když to řeknu jako hodně jednoduše, když byste chtěl, tak ty peníze z toho prostě vyvedete
A dokonce je to i tak, že myslím si, že jsou způsoby, metody, že by to nebylo ani právně jako jakkoliv vymahatelné, prostě přes nějaké protokoly a tak dále. Toto je nějaké riziko, kterého jsou si vědomi jakoby sofistikovaní investoři, institucionální, kvalifikovaní. To je to, na co my cílíme. My jsme si toho rizika vědomi taky, to znamená, hledali jsme způsob, jak založit plně regulovaný fond, který má všechny ty parametry. To znamená, je tam nějaký nezávislý ředitel, nezávislý administrátor, zkrátka několik stran, které dohlíží na to, že se všechno děje tak, jak se dít má. No a abychom takovou to entitu mohli založit a ty peníze do ní vybírat a jako fungovat v rámci této struktury, tak na to potřebujete tyhle ty nezávislé participanty nebo účastníky mít. To znamená, kde v Česku seženu administrátora fondu, který je schopen pracovat s digitálními aktivy a napočítat jejich hodnotu, neseženu, nebo nevím o něm, neexistuje. Kde v Česku je jakoby zakotveno v legislativě vlastně možnosti pracovat s těmi digitálními aktivy. Zlepšuje se to? Není. Jo? Je to obrovský problém. Takže jsme řešili vlastně, kterou jurisdikci vybrat. Dělali jsme poměrně rozsáhlou rešerši tady na to. Několik měsíců jsme opravdu se doptávali. Jednali jsme s těmi jednotlivými poskytovateli těch služeb v těch jednotlivých lokalitách a došli jsme vlastně k tomu, že přes 70% všech kryptofondů je dneska na Kajmanských ostrovech a je to kombinace Kajmanských ostrovů BVI, že ten fond bývá založen na Kajmanských ostrovech, na BVI je takzvaný investiční manažer a potom tam máme další dodavatele jako nezávislého direktora, to je Londýňan, ale má licenci vlastně kajmanského regulátora. Náš administrátor je společnost ze Spojených států, to znamená, je to velká společnost, která dělá administraci fondů jak v Americe, tak na Kajmanských ostrovech. Auditora máme vlastně lokálního, ale je to globální společnost, která lokálně má na Kajmanech jako svoji pobočku a svého zástupce. To znamená, tím, že to prostředí je tak nové, ta digitální aktiva teďka vznikají, tak aby jsme vůbec ten fond byli schopni založit a postavili tu strukturu, tak jsme museli hledat jurisdikci, kde ti dodavatelé jsou, fungují, kde je to zaběhnuté, kde ty fondy fungují a která samozřejmě má i nějaké jako dobré renomé, což tady u nás v Česku se může zdát, že ty Kajmanské ostrovy jsou jako může být jako pochybné právě na základě těch afér, jako útěky na Bahamy, Jihoafrická republika a podobně, ale pro americké investory je to jako jedna z top finančních destinací vůbec jako Kajmanské ostrovy a dneska, když se podíváte i na vlastně třeba monitoring jako nějaké finanční bezpečnosti té dané země, tak zjistíte, že třeba Kajmanské ostrovy jsou naprosto jako bezrizikové, ale takové Chorvatsko je třeba na seznamu rizikových zemí, Gibraltar je na seznamu rizikových zemí, pak další jako Bulharsko, Rumunsko a tak dál. To znamená, je to možná tady spíš takové u nás jako nějaké možná dogma. Vlastně i jeden z důvodů, proč jsme zvolili ty Kajmanské ostrovy, je to, že jak jsme už zmínili, se nezaměřujeme jenom na Českou republiku, ale chceme expandovat ať už v Evropě nebo i mimo Evropu. Třeba Asie je velmi zajímavý trh. Spojené státy, i když ty vyžadují nějakou jakoby ještě specifický přístup, že my v tuto chvíli nemůžeme a většina fondů, které jsou takhle zakládány, nerejzují přímo od obyvatel Spojených států, tam je jako zvlášť ještě regulace a dohled, co mají v Americe. Z tohle pohledu my jsme vlastně zvolili Kajmanské ostrovy, jsme to měli i blízko do Spojených států, i vlastně blízko, řekněme tady Evropa, Asie, je to takový jako jedna z finančních jako destinací světově, takže proto. Tam jde spíš o to jako právní vymahatelnost, že tam opravdu je ten regulátor, ty zákony jsou tam prostě nastaveny správně, oni těch fondů tam mají stovky, takže ví přesně, jak to dělat, mají ty best practices a z pohledu potom těch procesů je to prostě nastaveno tak, aby pro ty investory to fungovalo a zároveň aby to fungovalo i pro nás jako fond, aby ta synergie tam byla, protože jsou potom jako jurisdikce jako tady Česká republika, kde jako představa komunikace s finančním úřadem na téma digitálních aktiv, tak to už jsme zažili. Zeptáte se na problematiku DPH, 3 měsíce vám nepřijde odpověď, urgujete a pak, když jdete přes někoho známýho, schválně neodpoví, protože jak by byl precedens, tak už by to mohl zase někdo jako napadnout. Takže žijete v takovém světě, kde jako snažíte se to dělat správně, ale nevíte, jestli podle zákona to je správně a ani ten zákonodárce neví, co je vlastně správně. Takže... Což není jenom tahle věc, ale v podstatě to je celý náš právní systém. Vlastně na těch Kajmanech, že oni tam jedou podle toho anglosaského práva, takže to je taky výrazně jako jednodušší, je to taky přímočařejší a víte prostě přesně, jak ty věci
mají být a vypadat. No. Jak rozpoznáte, na jakém trhu vlastně vás můžou očekávat nejlepší bonusy nebo největší bonusy? Těch trhů je hodně, ten trh i obecně finanční se člení nějakým způsobem do určitých jako částí z hlediska jako té sofistikovanosti těch jednotlivých investorů. Řekněme, že ten dluhopisový trh, primárně jako myslím tím dluhopisový trh jakoby při obchodování jako se státními dluhopisy, nějakým způsobem považovaný za jeden z nejsofistikovanějších, protože tam nejčastěji obchodují primárně jakoby vzdělaní lidé, spíš jakoby větší institucionální investoři. Takže je to jako jeden z nejtěžších trhů, kde pravděpodobně můžete generovat nějaký výnos nebo nějakým způsobem někoho outperformovat nebo tam najít nějakou neefektivitu. Další možností je třeba ten akciový trh, který na rozdíl od toho dluhopisového často svými predikcemi, ať už jako třeba hospodářské krize nebo vývoje HDP a zacenění těchto jednotlivých jako metrik nějakým způsobem prokazuje, že je v tomhle horší než ten dluhopisový, protože už tam ty investoři nějakým způsobem nejsou na tom tak dobře. No a potom máte různé jakoby segmenty toho akciového trhu, kde máte třeba ještě penny stock trh, kde je obrovská volatilita, máte tam akcie, které jsou často nesmysl, podvod, může o tom třeba ukázat nejsnáš asi Vlk z Wall Street film, kde jako to jsou právě ty akcie, o kterých teďka tady mluvím, ale zároveň pro nějaký začínající investory nebo menší investory hodně jakoby řekněme menší fondy, které jsou nějakým způsobem ještě houževnatý a pružný, tak je to pro ně třeba příležitost tenhle trh, protože tam můžou rychle udělat jakoby větší zhodnocení, tím, že tam je velká asymetrie těch informací a jsou tam primárně jakoby nevzdělaní investoři, kteří kupují jenom podle toho, co jim třeba zavolá dealer, aby koupili, že je zajímavý, že může být nový Apple nebo nový Google a tak. Potom máte další trh a to je třeba kryptoměnový trh, který se právě hodně do velké míry podobá právě tomuhle penny stock trhu. Když už na tomhle trhu jakoby vyjmeme ty první třeba top 5 největších jako digitálních aktiv, tak potom dál už se hodně blížíme právě tou sofistikovaností a inteligencí a těma příležitostmi právě tomu penny stock trhu a často ještě ty neefektivity tam jsou bijící do očí ještě daleko víc než na těch jiných trzích. Můžu uvést nějaký klasický příklad. Rok 2021 vznikaly DeFi protokoly na Bitcoinu, kde jste mohl vlastně on-chain, což jsme vysvětlovali jakoby přímo jakoby peer-to-peer si směnit bitcoiny a prodat je třeba do dolarů s někým. Cena tam toho bitcoinu nebo toho prodeje byla, dejme tomu v tu chvíli třeba $32 000, ale na burze se ten bitcoin obchodoval za $30 000. Co byste mohl dělat? Vy jste mohl primárně každý den nakoupit x bitcoinů na té burze za $30 000, vybrat je a prodat je na tom DeFi protokolu s okamžitým ziskem bez rizika těm lidem za $32 000. A takovéhle kolečka jste mohl za den udělat třeba 3-4, mohli jste to dělat nepřetržitě podle toho, kolik tam jako byla poptávka na tom protokolu po tomhle. Tomu se vlastně zjednodušeně říká arbitráž a ukazuje to třeba jednu z příležitostí, která se na tomhle trhu naskytuje. Na druhou stranu, proč tyhle příležitosti jsou třeba limitovaný, protože už se vám na tenhle menší trh jakoby nedostanou úplně obrovský fondy, i kryptoměnové fondy, protože když třeba vy chcete obchodovat, já nevím, nějaký token, který se vám líbí, nebo víte, že jeho cena by mohla nějakým způsobem růst, tak ho chcete ho koupit s nějakou alokací rozumnou a vy jenom, že ho koupíte, jak jste schopni třeba jeho cenu zvednout o 5-10% jenom tím vaším nákupem. Tam právě už víte, že jako není úplně tak snadné pro ty větší entity se tam dostat a vy ještě třeba jako menší fond likvidní máte možnost tam třeba v tomhle být. A takové příležitostí a neefektivit na tom trhu je spousta. Potom třeba vzniká to, že na jednom páru máte úplně odlišnou cenu, jakoby než na tom samém páru na jiné burze a tak u těch v období třeba větší volatility. Na tom se dají generovat nějakým způsobem jako nějaké dodatečné profity a ukazuje to na to, že ten trh ještě není dostatečně zralej a přináší právě tyhle příležitosti. Až tyhle příležitosti se nikdy nebudou během roku ukazovat, tak to bude poukazovat na to, že ten trh už je poměrně saturovaný a je tam málo těchto příležitostí, zkrátka. Není to úplně jednoduchý svět. Říká se, že to je nejtěžší povolání na světě. No hlavně právě protože tam ta rychlost té progrese je veliká, že jo? Tak se musíte neustále učit,
neustále sledovat nový a nový věci. Myslím, to je adaptabilní velmi. No. Tím pádem asi proto je to obor, v kterým nemůžete být do nekonečna, protože to hodně vysiluje a zatěžuje mysl. Ano, špatně se spí potom. Špatně se spí. Nebo se spíš nespí vůbec, kouká se do stropu, anebo do mobilu. No, je to daň za tu příležitost, no, protože zase na druhou stranu ve chvíli, když to teď řeknu, máme ve fondu vybudovaný tak obrovský know-how, tak to je vlastně jeden z důvodů, proč jsme se rozhodli ten fond založit. Když už to know-how máme a víme, že životnost toho know-how je jednotky let, tak ho musíme maximálně využít. Co snažíme škálovat vlastně tím předem, že? No, ale štěstí připraveným a vy musíte být neustále připravení. Přesně tak. To znamená neustále se připravovat, sledovat a to je... A aktualizovat se. Ono to pak souvisí s dalšíma věcma, na kterých jako jednotlivci hodně pracujeme, o nějakým mentálním rozvoji, sport, je potřeba prostě kompenzovat. To je důležitá otázka, dokážete odpočívat? Asi jo, asi ještě to furt dokážu, ale je to náročné, dokážu odpočívat fyzickou prací. A to je jediné, co mě dovede opravdu vypnout. Úplně vypnete v tom případě. A vy? Nebo vy? Já úplně ne, vždycky jsou chvíle, kdy si odpočinout nedokážu, třeba jdu do fitka vlastně, přijdu tam, koukám do telefonu 40 minut a jdu domů. A to se mi stává v určitých fázích trhu, kdy se vlastně třeba nějaký období, pár týdnů nezvládnu vlastně odprostit od toho jako trhu vůbec, ale potom jsou zase chvíle, kdy to jde samo. A nebo se mi stává, že si chci udělat volno, že třeba pojedu na dovolenou a jsem na dovolený a stejně jí jako nemohu v podstatě, no. Takže to není úplně, že by se od toho dalo úplně jako odtrhnout nějak úplně. Já mám tady v tom tu výhodu, že vlastně na rozdíl od kolegů nejsem v té úplně jako aktivní správě té 24/7, takže to mi umožňuje malinko možná víc vypnout, ale já už jsem starší, takže já už bych to nedal tak jako ale je to znát, je to jako velmi, velmi mentálně náročný z pohledu toho, že je tam nějaký objem kapitálu, máme tam nějaký vlastní kapitál, to znamená, naše peníze spravujeme stejně jako peníze investorů a ty propady tím, že a můžeme si říkat, jako jsme na to zvyklí, jako víme, proč to dáme, ale v tu chvíli, když to přijde a trvá to třeba jako letošní rok, že, který vlastně od března se to pořád plácá, pořád vás to zkouší, jako teď to jde nahoru, super, bude to dobrý, teď zase korekce, šup 20% dolů a zase jdeme nahoru a zase dolů a takhle to trvá rok v kuse. Tak ať jako chcete nebo nechcete, tak to na vás má nějaký jako dopady prostě na tu psychiku, na tu pohodu a říkám, je to potřeba jako velmi významně kompenzovat sportem, dalšíma aktivitama, no, jinak by to člověk nezvládl. Je tam velká zodpovědnost za finance vám svěřené. Bereme všechny ty svěřené finance jako svoje vlastní a prakticky, jak říkám, to tak i je, protože velká část těch prostředků aktuálně v tom fondu jsou naše prostředky, to znamená, když k nám investor vkládá peníze, tak ví, že tak, jak se staráme o svoje, tak se staráme o jeho. Jak moc je potřeba se adaptovat? Na takhle dynamicky se vyvíjejícím trhu je to velmi důležité. Můžu uvést jako konkrétní příklad, co se týče té adaptability. Většina investorů, i co vidím okolo sebe, má problém s tím přepnout ten mentální bias právě a věřit i datům a věcem, který vidí okolo sebe z toho svého rozhodovacího frameworku. Ten příklad je Ethereum, který v roce 2017 splodil spoustu milionářů okolo mě, lidi, kteří investovali do ICOs a do samotného Etherea, tak vydělali spoustu peněz. Následně v roce 2021 Ethereum bylo vlastně taky jedno z top performujících, nebo úplně nejvíc performujících jako větších kryptoměn nebo digitálních aktiv. Nějakým způsobem zase hodně lidí na tom zbohatlo, vydělalo peníze. Co se týče současného roku 2024, tak když se na to podíváme, tak navzdory tomu, že bylo stejně jako u Bitcoinu u Ethera zavedeno ETF, tak momentálně Ethereum nikoho moc nezajímá a pokud bych se držel stále tohohle mentálního biasu a nebyl bych schopný se od něj odprostit, tak jsme ani v roce 2023 neviděli vůbec nic. V podstatě bychom se jenom trápili na stejných číslech nebo byli lehce v mínusu. Kdežto my jsme se dokázali jsme se adaptovat na to, kam ty trendy a ty peníze nově směřují, dokázali jsme právě jako přepnout, i když mě to třeba bylo nepříjemný, protože
já jsem taky na Ethereum byl zvyklý, tak jsme dokázali nějakým způsobem udělat větší pozice v Solaně a performovat na ní a doručit nějakým způsobem investorům ten výnos na tomhle aktivu, kdežto ty, kteří jako tvrdohlavě si furt stojí za tom, že to Ethereum jako je teďka správné, to správné rozhodnutí, tak možná Ethereum jako síť je skvělý, je bezpečný, ale pokud chcete vydělat peníze, tak jako nevyděláte. Takže jako bohužel se musíte tomuhle přizpůsobit a to samé platí i o nějakým způsobem tradingu meme coinů, který jsou mi proti srsti, často mi to přijde jako nesmysl obchodovat jako obrázky. To samé platí o NFTčkách, jako to jsou taky digitalizované obrázky, řekněme, ale pokud jako chcete doručit ten výnos, tak se musíte nějakým způsobem téhle metě, která jako zrovna probíhá, nebo tomu narrativu přizpůsobit a adaptovat. Jinak to nedokážete. Můžete si tady tvrdohlavě pořád sedět na svým rozhodnutí, ale nedopadnete nějak jako valně. Takže často je to o tom i porazit to své ego a poslouchat a vnímat věci a data, které se jako okolo mě proudí. Ono to v podstatě funguje i v normálním běžném životě. Taky kdo nechce přijmout novinky, které přichází, tak za chvíli v té společnosti nemůže existovat. Že? V normálním životě to trvá desítky let, tady jsme v týdnech. Vteřiny. V týdnech, měsících, no často. Ono, spousta lidí se udělá takový emocionální pouto k tomu, na čem vydělali. Přesně a tak. to je nejhorší věc, která se v tomto trhu může stát, podle mě. Jo. Proto jsem to zmiňoval o tom Ethereum, že spousta lidí jako má obrovskou, vlastně tím, že na něm viděl, jak má k němu obrovskou emocionální vazbu a myslí si, jako, že to furt takhle se bude třeba opakovat, nemůže to. A to je jakoby největší chyba, když se můžete přistihnout, že jako děláte tu největší hloupost, pitomost, že si nejste schopni sami nad sebou jako uvědomit jako a rozklíčovat v sobě v hlavě, proč to děláte. Ve 2017 to bylo ETH a ICOs, ve 2021 to bylo ETH a L1 chainy, jako Solana vlastně i teda, ale jako další Avax a takhle. A teďka Ethereum, ICOs a ty L1 chainy jsou pryč a jde vlastně jenom Bitcoin, Solana, memes a projekty, které jsou jako nějakým způsobem fundamentálně kvalitnější než ty ostatní. A za 5 let to zase může být jako jinak, nebo ne za 5, za rok, za 2 klidně. Takže vlastně potřeba furt se adaptovat a neusnout na vavříně. Neusnout na Ethereum. Neusnout na Ethereum. Já jsem teda ne jako odpůrce Ethera, ale ten switch do té Solany mi byl jasný už vlastně někdy od 2021, 2022, dejme tomu, takže tak jsme v té Solaně už jako od toho dna ETH máme jako minimum. Momentálně. Už si opustil ten největší kryptolegenda. Jak se jmenuje ten coin? Jak jsme vedli tu diskuzi? Má největší komunitu fanátiků. Cardano. Jo, Cardano. Ale Cardano má extrémně jako silný kult a komunitu v Čechách. Já jsem znal i ty lidi, kteří v tom byli a bohužel je smutný, že jako tam se furt jenom slibuje a nic se nedoručuje a vůbec už to nikoho nezajímá. Sice jako kvalitativně je to možná jedna z nejbezpečnějších věcí nebo jedna z těch bezpečnějších, by spousta lidí jako argumentoval tím. Zakladatel Cardana si jezdí v Lamborghini a fotí se s holkama na party a vlastně to trošku ukazuje na to, jako co se okolo toho děje a jak to funguje. Jo? Versus jsou tady jiný projekty, které úplně už fungují jinak a není to jenom takové jako zlaté pozlátko, které sice jednou, dvakrát dokázalo udělat jako z lidí jako boháče, ale v reálu se tam ani nic nestalo, což je nejsmutnější a už teď už to nikoho nezajímá, ale pořád se najde někdo občas, kdo si jako myslí, že se něco stane. A to je právě taky problém zase s tou adaptabilitou, že velká část lidí, když se podíváme na jejich kryptoportfolio, když se nás jako zeptá jako co by se měli držet a tak a ukážou, co drží, tak tam právě jsou digitální aktiva, které jsou totálně za Zenitem a vůbec neexistují. Je tam třeba právě to Cardano, jsou tam věci jako EOS, Litecoin, který byl populární v roce 2017 a podobné věci, které bych mohl dál jmenovat a které jako jsou dneska už úplně mimo realitu. A pokud něco takového máte, tak je čas jako nad sebou zamyslet, protože pravděpodobně děláte jako něco špatně nebo vám hodně ujel vlak. Ono právě jako sestavit portfolio na 5 let coinů tady jako nejde, protože ten coin prostě, který byl in 5 let zpátky, tak šance, že bude in za 5 let je jako minimální.
To je fakt jako jeden ze 100 coinů a právě takový to sestavování dlouhodobého portfolia je jako blbost. No hlavně pokud to dobře vnímám, tak se ten čas všude zrychluje, že jo? Takže to, co trvalo 5 let, už teď bude trvat třeba rok a půl jenom. Jo, zrychluje se to, je to až jako nepříjemný, no ale bohužel i s příchodem AI, když vidíte, jak dokážete leverageovat, napákovat tu výkonnost těch lidí, který něčemu rozumí v tom oboru a dělá něco jako najednou 10krát rychlejc, tak to ještě jenom urychluje celý ten vývoj jako naprosto všeho. V nějakých věcech je to pozitivní, jako třeba léčba, bezpečí a podobné věci, ale na druhou stranu nějaké jako mentální zdraví a nevyrovnanost těch mladých lidí jakoby v životě kvůli tomu, že na ně působí takhle jako rychlej vývoj, že nejsou schopni se ani uvědomit věci a už se zase přejde k něčemu jinému, tak to je jako ten negativní aspekt tohohle. Není stabilita. Ano. Není stabilita. Já bych vás požádal všechny 3 postupně za investiční fond Dopamin Investments, abyste něco vzkázali potenciálním klientům. Buďte opatrní, dobře se rozhodujte, kdy a kam budete investovat peníze a ke komu. Našim potenciálním investorům bych určitě vzkázal, že diversifikace do digitálních aktiv, že za to stojí, že s námi můžou do těch digitálních aktiv diversifikovat s klidem. S klidem myslím tak, že opravdu nebudou se muset o to starat a stresovat se, co se bude dít. Samozřejmě musí být připravený na nějakou vyšší volatilitu, ale s tím souvisí i potenciálně nějaký vyšší výnos. A jediné takové, hodně se mluví o těch predikcích a o tom, jak v médiích teď všechno půjde nahoru a teď všichni zbohatneme, tak já bych na závěr řekl jako to naše interní pořekadlo, že všichni víme hovno a základ je dobrá diversifikace. Já bych jim vzkázal, že já se tady v tom trhu už trápím 8 let v podstatě každý den a pokud chtějí do tohoto sektoru dát nějaký peníze, tak by to mohlo být k nám, protože já se tady už 8 let trápím každý den a to máš dokonce 9. Takže si myslím, že už to máme nějaký jako know-how a odbornost. Po tomhle podcastu jste mě přesvědčili a že jakmile budu mít dostatečnou částku na ten vklad, tak určitě po téhle diskuzi jste moje jednička na trhu a věřil bych vám. Šel bych do toho. Děkujeme.